zkoumáme, co nám veřejnoprávní mainstream zkreslí, zamlčí, zmanipuluje, v čem nám úmyslně a účelově lže. Pořad Zkoumavka je tu o toho. Zaměříme se na veřejnoprávní ČT24 a budeme náhodně zkoumat z živého vysílání informace předkládané nám ve zpravodajské liště ČT24 pohledem nezaujatého a nezávislého subjektu, který se nebojí, respektive díky své nezávislosti může dát věci do souvislostí, tedy mnohem lépe odhalit veškerou manipulaci a úmyslné zkreslování nám podávaných informací. Pořad má za cíl naučit veřejnost přijmout informace především z veřejnoprávního média přes filtr svého nového poznání, kdy pak dokáže sama odhalit manipulativnost veřejnoprávních médií. Nebojte, není na to nic těžkého. Myslíte, že to dokážete? My bychom vám v tomto pořadu s tím chtěli pomoci. A zbytek už je jen na vás. Opět krásný večer z plzeňského studia Svobodného vysílače. Dnes máme 17.7.21.04. A to znamená, že to je 14. deník, který se střídá s debatou středeční dnes, ale je to Zkoumavka. To by se mělo především zaměřit na manipulaci a propagandu veřejnoprávních médií, kteří na nás neustále hrnou a zkouší. A jak zjišťujeme, je to čím dál tím hustější. Samozřejmě se nevyhneme, nemůžeme jenom se zaměřit tady na to, ale budeme se věnovat taktéž událostem, které se staly ve světě a u nás. A na tomto základě čas od času ukážeme, jak je to asi ve skutečnosti, protože my taky nemůžeme vědět přesně, jak to ve skutečnosti je. A v kontrastu s tím, jak nám to právě podává většinou velmi manipulativně právě ten mainstream, především teda Česká televize, která v tomto zaručeně vede. A já už to samozřejmě vítám jako každý 14 dní už ustálenou dvojici hostů. Jedním je Milan Vidlák. Milane, ahoj. Ahoj Pavle, ahoj Honzo a dobrý večer všem posluchačům a divákům. Ano, a samozřejmě i Honzu Piroutka. Ahoj Honzo. Ahoj Pavle, zdravím také Milana Vidláka a naše posluchače a diváky. No výborně, vypadá, že by to mohlo i fungovat. Měli jsme takové menší potíže s přenosem zvuku od Honzy Piroutka. Snad se to již upravilo a bude to všechno v pořádku. No, pánové, tak máme zase 14 dní za sebou a vy jste mezi tím určitě načerpali mnoho takových zajímavostí, zvláštností. Milan mezi tím vydal určitě nové číslo časopisu Šifra. Šifra, mi to úplně vypadlo. Takže i na to se kouknem určitě na některý z článků, který tam vyšel, abychom ho trochu zpropagovali, protože tento časopis skutečně stojí za vaší pozornost. Stejně tak jako samozřejmě Svobodný vysílač, to je bez debat, ale vyberte si. A nebo nejlépe sledujte oboje, to je úplně nejlepší varianta. Takže, Milane, začnu asi u tebe, protože ty asi budeš dneska, nebo respektive jsi první na řadě dnes, minule byl, myslím, Honza, tak dneska jsi ty. Čím pak by si chtěl začít, co tě tak nejvíc zaujalo za těch posledních 14 dnů? Těch událostí se stalo samozřejmě mnoho, ale vypíchl bych teď takovou čerstvou lahůdku, kdy byla minulý měsíc, a teď o tom vlastně napsal americký Forbes, že byla zadržena v přístavu ve Filadelfii loď, která patřila bance JP Morgan a bylo na ní zabaveno v jedné z největších razí v americké historii 20 tun kokainu. To znamená taková letní bankéřská svačinka. Mhm. Ale to asi nebude jenom jako na vlastní spotřebu, i když jako bankéřů je spousta v Americe, takže samozřejmě, aby mohli dělat tuhle práci, tak jako kokain je tam velice oblíbený. Dokonce jsem někde kdysi četl, že
když byly analyzovány dolarové bankovky, tak na každé z nich byla nalezena nějaká stopa kokainu. jako fyzická, jo? Nebo nějaká taková... No, jako prostě, když to je v tom vlastně koloběhu, tak jako na každé té bankovce v oběhu, kterou, ano, když to nějak analyzovali, tak jako to bylo nějaké strašně vysoké procento. To asi blížilo se 100%. To znamená, vždycky to projde nějakou takovouhle jako rukou. Ale to nevím, jestli je pravda, ale nedivil bych se tomu. Takže zabavili 20 tun kokainu a já jsem dneska vlastně shodou okolností měl schůzku s jedním vysoce postaveným manažerem, Francouzem, a ten říkal, mně to bylo divný, že vlastně ona jako jediná z těch velkých bank je jako výrazně v plusu, tak teď už víme proč. Aha, to je jasný. I když, jak jsem říkal, ono jako banka těžko může být fakticky v mínusu, jo, protože to jako nedává vůbec smysl, ale může se to tak jevit, že jako mínusu, pokud má... Protože, když vzpomeneme na rok 2008, kdy vlastně oni prodávali ty toxická aktiva a vlastně oni jako dávali hypotéky a všechno a pak prostě to nemohli ty lidi splácet, tak tam to bylo ještě jinak vlastně v té Americe, protože tam to bylo vázáno na tu nemovitost, to znamená, když člověk to nemohl splácet, tak oni vzali tu nemovitost, jenomže v Čechách, když nemůžete splácet, tak vám vezmou nemovitost a splácíte dál, takže tam byl ten jakoby rozdíl, ale a oni vlastně jako najednou tím, že toho bylo hodně, tak je to jakoby položilo, že jo, začalo to těmi Lehman Brothers. Ano. A pak to šlo dál, kdyby do toho nenasypal vlastně stát, kdyby nezachránili ty velké banky, tak to celé tenkrát jakoby krachlo, takže vlastně můžou být v minusu. To slovo jakoby tam bylo velmi správně, protože ono to vlastně nemůže krachnout, ono se to může buď sesypat totálně ten systém, anebo to vždy pojede nějakým způsobem dál. Možná, že k tomu něco z hlediska, Honzo, z hlediska to své koule, že jo, to je nová občanská ústava, tak možná, že by si k tomu taky něco mohl říct, jak to tady jsou ty vztahy. No tak všichni asi vědí, komu patří JP Morgan, už podle jména, to je jasný, a je zajímavý, jak se tato věc bude vyvíjet dál, zda vůbec někdo bude potrestán za to, že pašuje kokain, nebo se to zamete pod koberec, vidím to tak na 99% varianta B, a co si prostě normální smrtelník nemůže dovolit ani pomyslet, anebo mafie dělá jaksi v potu tváře skrytě, tak JP Morgan to dělá samozřejmě taky skrytě, ale myslím si, že tím, že byla jaksi objevena tato loď s těmi 20 tunami kokainu, takže se to nějak velmi rychle zamete pod koberec a nikomu se nic nestane. Což je jako opravdu neuvěřitelný, jak se nadále štěpí právo, že pro jedny platí velmi přísně a pro druhé neplatí téměř vůbec. To je jedna důležitá věc, kterou je potřeba si uvědomit. Jinak samozřejmě banky můžou být i v mínusu, protože jakmile mají pasiv více než aktiv, tak je tomu tak, ale my víme, že měna dneska v podstatě jakákoliv je virtuálně, dolar je teda rozhodně virtuální, a to tvrdím proto, že není běžně směnitelný za zlato třeba nebo za něco jiného, za něco, co má opravdovou hodnotu. Ještě bych taky chtěl doplnit Milana v tom, že jak byly ty toxické úvěry na ty nemovitosti a tak dále, tak tam když si uvědomíte, že když se to sesype, ten člověk, který tu nemovitost získá a má dluh a pak není schopen to splácet, tak oni mu ji seberou a oni mu seberou skutečný reálný majetek, který má hodnotu, zatímco na druhé straně jsou zcela bezhodnotné virtuální peníze. Když si tohle člověk uvědomí jako v plné nahotě, tak je jasný, že my jsme vlastně nuceni tímto systémem měnit svoji hodnotnou práci, hodnotný majetek za bezhodnotné peníze. A to je, pokud to člověku dojde, tak má chuť říct, tak je dobře, tak já vlastně žádnou měnu nechci ani vidět, protože co s tím budu dělat, až někdo prohlásí, už to nemá žádnou hodnotu. Když jsou to jenom nuly a jedničky v počítačích, ale nic jiného, není to už ani, nebo těch dolarů, které jsou jaksi možný vzít do ruky, jako bankovky, nebo
tak je už asi míní než těch virtuálních peněz. A tak dále. Takže já se tohohle strašně obávám, až to dojde hodně lidem, protože si myslím, že by to mohlo končit úplnou apokalypsou, když si představíte, že by najednou nefungovaly peníze, ale vůbec, jako vůbec, tak si myslím, že dojde k neuvěřitelnému chaosu, který si v podstatě nemůže dovolit žádná civilizace. Jako. Takže nevím, jak to teda vidíš třeba ty, Milane, nebo Pavle, ale já z toho mám docela hrůzu, co ty banky dělají a jakým způsobem to dělají. A v tomhle mě připadá docela bohorovní, že klidně, jak si loď JP Morgana dopravuje kokain, a nebo na druhou stranu to možná i projev nějakého zoufalství. Takže já opravdu nevím, ale je to každopádně špatně. Je to každopádně velmi špatně. Mm-hmm. To bylo asi tak jako poznámka z mé strany. Než na Milanovi slovo, no já k tomu můžu říct jenom jistě, že jsi to řekl velmi dobře s těma penězma, že tak skutečně je. Na druhou stranu teď budou vypadat možná jako nějaký zpátečník nebo něco, ale za těchto okolností já jsem velmi rád, že to zatím jde takhle hnusně v tom světě, jak to jde. Protože kdyby se to za těchto okolností, za tohoto vědomí lidstva provalilo, no tak za tohoto nedostatečného vědomí lidstva, ano, provalilo, tak by opravdu byl velký problém, daleko horší, než je teď. Takže opět z tohoto hlediska já vždy říkám, nejdřív je třeba, aby se lidi o tom všem dozvěděli, uvědomili se to a hlavně, aby věděli, co mají dělat, až se to všechno sesype. A to už je dost u té tvé ústavy občanské, že jo, koule, tam je to hodně napovězeno. Samozřejmě máme tu mnoho jiných pořadů, ještě musím si přiřádat políčičku. Teďko běží seriál o e-koruně, to je taky jakési takové trochu také řešení, které ale se dá už realizovat i za tohoto stavu. No a pak tu máme samozřejmě Zeitgeist nebo reformu společnosti, což se nedá za tohoto stavu realizovat, ale ukazuje to řešení v okamžiku, když by došlo skutečně k velkému povědomí lidstva a lidstvo na to přišlo a neskákalo jim dál na ty jejich hry, řeklo by dost, v tu chvíli, kdyby se to sesypalo, tak aby se vědělo, co se má okamžitě dělat dál, než nastane ohromnej chaos. V této souvislosti prostě to je ta chyba těch politiků a těch různých, já jim říkám, profesionálních revolucionářů, kteří by chtěli hned, aby se to všechno sesypalo, všechny tam vyházet, že jo, všechny to. A co dál? Miliony chvílek, to je to samý. A co dál? To nikdo prostě neřeší toto. To by byl ohromnej průšvih. My si přejeme samozřejmě plynulej přechod nějaký, rozhodně ne skok, protože všechny ty skoky a revoluce, ty by znamenaly, že by to odnesli ty nejvíce bezbraní lidé. Jako, a to si nepochybně nepřejeme. Jo. Takže chtěl by to nějaký plynulý přechod, ale nic moc mě nenapadá, jak to udělat. Jako my víme, co je špatně, dokonce i víme, co by mělo být, ale ten jako algoritmus, jak se plynule a bez velkých jako výkyvů a katastrof a apokalyps dostat k nějakému snesitelnějšímu, trvale snesitelnějšímu systému soužití lidí, to teda já teda o tom moc nevím, jak to udělat, musím se přiznat. Z toho jsem docela nešťastný a je to pro mě taková noční můra. Milane, teď se tady, jak jsme se dostali přes drogy na lodi JP Morgan, mimochodem tady na liště teďko běželo, že nějaký zrovna mexický nějaký drogový boss, teď nevím to jméno, já to tam zkusím potom pustit, takže dostal do životí nebo co. No tak uvidíme, jak dostane za to množství větší než malé banka JP Morgan, kolik za to dostane, jestli ji teda zavřou úplně, protože asi nejedná úplně čestně, protože drogy nikdy není čestné jednání, že? Tak uvidíme. Ale pokračuji v tom dál. Milane. Teď mluvíš na... Ano, Milane, teď ty. Ještě bych reagoval krátce vlastně na to, co říkal Honza, vlastně JP Morgan
už s tou rodinou nemá jenom nic společného. Oni vlastně už to o to přišli, jakoby tam to jako už jenom to jméno zbylo vlastně po té rodině, to už patří těm, myslím, těm fondům, jakoby takovým těm BlackRock, Vanguard, to jsou takový ty vlastně fondy, který vlastní úplně všechno, jak ty švýcarští vědci dělali tu studii, co komu patří, tak jak vlastně to vede, že celý svět patří asi 147 korporacím, tak vlastně Vanguard, BlackRock, to jsou ty fondy, které jakoby spravujou toho nejvíc a tam vedou ty nitky, ale samozřejmě my nevíme, komu to patří. Protože to jsou zase jenom takový ty, co se jako vždycky vyprávěly ty příběhy o těch Rockefellerech a Rothschildech, tak to jsou taky jenom nějaký správci nebo něco, ale jako nevíme, kam až to vede, takže jenom, že to vlastně jakoby tyhle ty různý jakoby fondy, to jenom, abych to upřesnil. A děkuju, to jsem nevěděl, druhá, ale je to možný, že to je nějaký trik. No to jsou ty skrytý elity, no, který prostě, o kterých nevíme. A To se dělá jako jako jsou bývají ty anonymní akcie, to prostě nikdo neví ty skutečné vlastníky, protože jako ty, co jsou opravdu důležití, tak jejich jména jako samozřejmě nikdo nezná, to znamená, to vede někam a ty, o kterých se mluví, jako často se mluví o Sorošovi a o těchhle, tak to jsou jenom jako manažeři, nebo prostě to jsou pokladníci, nebo ti, co to jakoby nějak o těch se mluví, ale nevíme, kdo zase šéfuje jim, takže nevíme, kam až to sahá. To je jedna věc. Druhá věc, Honza říkal, že si myslí, že se nic nestane těm JP Morgan, že jakoby to vyšumí do ztracena. To je otázka, proč se tohle to stalo, protože to určitě nedělali poprvé, to znamená to, a jako o tom se spekulovalo, nebo to podezření, že vlastně oni jedou v těchhle těch, jako nejenom ty banky, ale i prostě CIA a tyhle ty organizace, když se vlastně podíváme, co se děje v Afghánistánu, tak vlastně od americké okupace tam se produkce opia zvedla asi z 5% na 95% na tom podílu, jako co se týče podílu na celosvětovém obchodu s heroinem. Takže tam jako časová souslednost je úplně jasná. Tam se spíš dohlíží na kšefty, než že by se tam jako chtělo vyhrát válku. Takže tohle to taky určitě nebyla žádná jako novinka, že si do Filadelfie přijela takhle loďka s koksem. Ale spíš mě zaujalo vlastně, kdo to vyšetřuje, nebo kdo se k tomu jakoby vyjadřoval, kdo má, jaký státní zástupce to má na starost. Je to vlastně William McSwain, který byl jmenován vlastně poměrně nedávno do funkce Donaldem Trumpem. To znamená, mě tam jako tato informace zaujala v tom, že jsem si říkal, jestli to není zase spíš nějaký boj vlastně Trumpa s těmi bažinami, s těmi elitami, protože tam, že jo, víme, tam je ten Deep State, ten zbrojařský komplex, tak který se vlastně snaží Trump nějak omezit, takže jsem si říkal, že to možná právě s tímto souvisí a že to buď byla nějaká jakoby výstraha, anebo potřebovali vlastně udělat bububu, nebo někoho třeba to odnesou nějací vysoce postavení šéfové, kterých je potřeba se zbavit a tak dále, že to prostě součást toho boje, že to není jako náhoda, že zrovna jako zrovna to zachytila nějaká hlídka, že to byla prostě připravená, pečlivě připravená akce a že to mělo nějaký smysl v tom boji vlastně o to, kdo vyhraje. A tak většinou to tak bývá tak tímto způsobem, ale zase to ukazuje na tu nevyváženost prostě toho, když se to stane u relativně běžných lidí nebo běžných, tak tam to, a tady to prostě někdo z nich jako tak nějak se to na něj hodí a JP Morgan jede samozřejmě dál, oni bez těchto drog by prostě nemohli fungovat, to se ví dobře, že to Afghánistánu tam odsud jedou neskutečný množství těch drog a peněz a všeho možného za to. A všechno se to pere tady přes ty státní, kolikrát i státní orgány, jo, jako CIA a podobně. Ale banky určitě nezůstávají pozadu taktéž. Tak jo, Honzo, prosím. A ještě můžu, pardon, jo, ještě třetí poznámka, ještě k tomu, co vlastně říkal Honza, zase ještě k tomu finančnímu vlastně systému, že tam bych jenom jakoby dodal, že ono se to jakoby nesmí sesypat, že si lidi jakoby přejou, aby to prasklo, ale to nesmí nastat, protože
jako kdyby se to stalo, že se to zhroutí, tak to bude ten svět existovat ještě tak jako 2 dny a konec, protože to by nastalo jako totální chaos a totální válka všech proti všem, takže tam samozřejmě jakoby ti, co to co jakoby řídí ty globální procesy, co jsou v tom vysoko, tak oni samozřejmě pracují na tom, aby se to změnilo postupně a stačí se podívat jako na to, co se děje vlastně v Rusku a v Číně, tyto dvě země dohromady vlastně ruku v ruce skupují vlastně skoro všechno nebo kompletně všechno zlato, které je na trhu. To znamená, tam tím směrem je třeba se dívat, že se vlastně připravuje, on už se to děje dlouho, ale že se připravuje vlastně ta nějaká změna, že se bude, že tahle ta fiat měna, ty peníze, které se dělají ze vzduchu, že to prostě bude dřív nebo později končit a že vlastně se zase vrátíme ke krytí z největší pravděpodobností zlatem a že se na tom vystaví nějaké základy nového finančního systému, protože Čína a Rusko v něm budou ti, kteří budou hrát prim, protože Amerika ta vlastně ztrácí a jako dolar už je v podstatě slouží tak jak akorát tomu, že se to na to přepočítá, protože spousta už těch obchodů jde v juanech nebo v rublech a ten dolar je takový to, jako že když třeba, já nevím, v Německu zavedli euro, tak to taky pořád přepočítávali na marku, ale jako už se ty kšefty děli vlastně v té nové měně, tak to si myslím, že něco podobného, že ten dolar je takový spíš jako, že už je na ústupu, tak asi. S tebou souhlasím, nicméně nemyslím se, že by se to mohlo vrátit opět na krytí zlatem, protože tolik zlata snad na světě ani neexistuje a muselo by mít neskutečnou cenu, aby to vůbec fungovalo. To by bylo špatně, ale nevím. To souvisí s tím jenom, že vlastně toho, že to právě nejde udělat s tím taková věc, jakože se to vlastně pořád nafukuje, nebo že se vlastně Evropská centrální banka, federální rezervní systém, oni pořád vlastně vyrábějí nové peníze. Když potom by to bylo vlastně postavené na tom krytí zlatem, tak je to prostě jiný, protože se to nemůže se dělat vlastně ta inflace, nemůžou se znehodnocovat ty peníze. Dneska to vypadá tak, že oni tisknou, to je... Emitují peníze. A přesně tak, ale emitují vlastně ty peníze a ty sypou do těch vlastně korporací a ty to pak proženou jakoby burzou, ale jako vlastně nemá to, že je to uměle vlastně nafouknutý, takže proto pořád jakoby ty burzy rostou a proto pořád říkají, že se jako daří ekonomice, ale není to pravda, to je jenom vlastně znehodnocování těch peněz a na běžný lidi to nemá žádný vliv, ale jako to zlato, oni by ho nekupovali, jako neskupovali by ho, kdyby to nehrálo nějakou zásadní roli. Bude to hrát, ale nemůže to tak být, určitě ne, protože to v tom případě, ono by to dopadlo přesně jako ta velká krize hospodářská v těch 20. letech, nebo 30. nebo kdy to bylo. Prostě pokud by to nešlo takhle nafukovat, tak se to sesype, byl by zase ohromný problém. Nevím, co na to, Honzo, říkáš ty? No. Honzo, jaký na to má? Milane, tobe poprosím, ty mi utíkáš furt doprava, jako furt mi utíkáš, já tě furt to, jde doleva. Tak. Z obrazu, sleduj to občas. Povídej, Honzíku. Já si myslím, že právě díky virtualitě peněz a tím pádem možnosti naprosto bezbřehé inflace, dochází k tomu, že vůbec nemá smysl mít úspory, jakýkoliv úspory jsou vlastně velmi nebezpečná hra, je potřeba peníze neustále investovat anebo je měnit za majetek nebo za něco, co má hodnotu spolehlivou, zatímco peníze nemají spolehlivou hodnotu a to je tak nebezpečný kolotoč, že to nemůže dopadnout dobře. Souhlasím s Milanem s tím, že lidi, kteří tahají za nitě, to znamená ty nejvyšší, ne ty, co jsou známí a na odiv, taky si myslím, že třeba Soros je jenom dělník tohoto strašného kolotoče a té vlády nad světem, tak oni musí nachystat něco,
co by nespůsobilo tu apokalypsu, jak jsem o tom hovořil, a Milan v podstatě taky. Opravdu, když by se zhroutily tyhle ty virtuální měny, a tak by prostě ta civilizace se úplně propadla do neuvěřitelného chaosu, ale jako to je jenom otázka času, kdyby ten chaos přerostl v agresi, protože jakmile vám přestanou platit peníze, nedojdete si do sámošky pro jídlo, že jo? Když máte co jíst a bydlíte ve městě, tak pojďte na vesnici a požádáte o jídlo. Vesničané vám ho možná dají, anebo řeknou, že ne. A když vám řeknou, že ne, tak je vybijete, vyvraždíte a vyjíte. A pak půjdete dál, budete se chovat jako člověk kromaňonský. To znamená jenom sběr a vyjídání a vraždění. Ale pak budou vznikat všechny skupiny lidí, kteří se budou bránit a tak dále. Takže vznikne občanská válka, každý s každým. Bude to bitva o jídlo, o energii, o teplo, o střechu nad hlavou a tak dále. A to je tak strašně, jako taková strašná představa, že toho se nejspíš děsí i ty lidi, co za ty nitky táhají, co to všechno způsobili hlavně tím, že odpoutali měnu od nějaké pevné komodity, která má skutečnou hodnotu. Takže a smetlo by to nejspíš i je, i když bydlí někde prostě za mnoha jaksi ploty a ochranami a tak dále, tak když by ta apokalypsa jaksi nastala v těch jednotlivých zemích, a čím civilizovanější země, tak tím hůř ještě, to je další jako věc, neuvěřitelná, jako, nebo prostě neuvěřitelná, děsivá. Jako. No tak potom je nečeká nic dobrýho, takže myslím si, že oni musí něco udělat, aby ten přechod byl plynulejší. Ale co, to opravdu nevím, co vymýšlím. Jasně, rozumím tomu. Dobře, pánové, já teď koukám na Českou televizi na 24. Možná, že bychom to mohli taktéž probrat, protože koukněte se, co oni tam teď mají za ohromný téma dnešního dne. 30 let od Jakašova legendárního projevu tady na Červeném Hrádku u Plzně. A oni to probírají ze zhora, ze spoda, plivou na něj, kritizujou ho. Já jsem nedávno Jakeše někde viděl, a teď nevím kde, byl s ním nějaký rozhovor. Neříkám, že to je nějaký geniální borec, ale on prostě svým způsobem tenkrát měl docela i pravdu, když se to tak vezme. Ano, na ty poměry, co byly tenkrát. Co na to říkáte? Myslíte si, že to tak není nebo je? Schválně to taky zkusíme, ale moment, ještě nejdřív tu mám telefon. Potom zamyslete se nad tím trošičku, co mi k tomu povíte. Já nejdřív vezmu ten telefon. Takže hezký večer jste ve vysílání, prosím. Dobrý večer, tady posluchač Román. Zdravím všechny tři pánové vás. Hezký večer. Hodně vás poslouchám. Hodně vás poslouchám. Proč se tam mluví nějak o zlatu, o stříbru? Ale mi to připadá, že na to svobodný vysílač jako nikdo nemluví o kryptu. Jako Bitcoin, já nevím, Ripple, já nevím, všechno, jestli by se mohli pánové zvědět. To je taky virtuální měna. Že Bitcoin je taky virtuální měna, sice není jaksi ale je to virtuální měna taky. Já vím, ale že třeba jako nemluvíte o tom, že třeba vy jako říkáte, že dolar je špatné, já nevím, že rubl ponahlu, ale že tady o těch virtuálních se tam moc jako nezmínilo, jakože budoucnost, nebudoucnost, jako tady je to jako zajímavé, jo? Ne nějaký vyčítání, že to neříkáte. Tak, Rozumím. Facebook si taky má dělat svou virtuální měnu. Tak už tady v té chvíli musíme trochu zpozornět a říct si, když já jsem trošičku dřív tomu Bitcoinu taky věřil, říkal jsem si, ano, velice důležitý je, že není ovlivnitelná nějakýma vládama a podobně, nebo to jde velmi těžko ovlivnit, což mělo být hlavní smysl, aby se do toho někdo takový nemotal. Ale když už to jako začne vydávat prostě i ty korporace velký si svou měnu, tak už začínám si říkat, aha, bacha, tady asi něco není v pořádku. Pokud je to zase virtuální měna, tak to zase bude fungovat asi trošku na toho Ponziho schématu na tom letadle a nebude to zase asi nic dobrýho. Všimněte si, jak se ten Bitcoin, jak se nafukoval, pak splesknul a jako už se zase nafukuje. Já nevím, jestli jste do toho třeba investoval vy konkrétně něco taky, nebo ne. No tak nasypal jsem do toho dost peněz, no. No a jak to dopadlo?
No tak zatím ještě neprodělávám. Zatím ještě neproděláte. To vám moc přejeme, ale myslím si, že právě ta virtualita i Bitcoinu je nebezpečný faktor. Netvrdím, že se to musí sesypat hned, nebo přímo hned s měnami těmi oficiálními a řekněme tradičními, ale myslím si, že hrozí stav, kdy pytlík brambor bude to nejistější, co budete mít doma. Mm-hmm. Nicméně já a uhlí třeba, nebo nemysl takového. Prostě něco úplně základního, co s penězí vůbec nebude souviset. No, tak, dělejte každé... Základní životní potřeby, no. Dělejte každé, jak myslíte. Já si pořád myslím, že pokud nějakou jinou měnu, mohlo by být klidně i virtuální, to proti tomu možná já zase bych tolik neměl. Nicméně, mělo by to fungovat v jiném systému, ano. Systém se musí změnit. A pak už je vlastně jedno, jaká bude, protože důležitý je, jak to je pojatý, jaký je úmysl. Ano, jaký je vždy, jaký je úmysl. Takže si tak to vidím já. A komu z toho plyne prospěch? Ano. Pokud by z virtuální měny plynul naprosto rovnoměrný prospěch všem lidem třeba ve státě, když by to byla lokální měna, to znamená jenom státní, tak si myslím, že je zájem té většiny, aby se ta měna udržela a byla stabilní a tak dále. A tam bych řekl, že naděje je. Ale jakmile tu měnu ovládají jenom úzké skupiny, no tak ty samozřejmě budou vždycky vytvářet takové podmínky, aby to bylo výhodné jenom pro ně. A ty ostatní lidé dříve nebo později řeknou a dost. My si necháme svůj pytlík brambor a pytlík uhlí a strčte si tu měno za klobouk. Tak, aby, pokud nebude jejich, jakoby, jo? Já mám na mysli, že vlastnictví měny musí být jakoby celonárodní. A pak si myslím, že to má naději. Možná, že mě v tom někdo jako vyvede z omylu, ale já to takhle mám jako zatím rozmyšlený, že tato možnost by mohla být. To je přesně na to si kápnul. Jde o vlastnictví té měny. Jde o to, kdo ji vlastní. Teď nevím, jestli když by bylo to celosvětově, jestli by to bylo taky dobře. Asi když by to plnilo ten účel správný, tak by to bylo dobře. Ale jinak jde o vlastnictví toho té měny v tom konkrétním státu. A právě, že... A to je instituce, která s tím operuje, to znamená centrální banky. Ale Milan možná nesouhlasí, nevím. Milan kroutí hlavou. Já se jenom zeptám pána na ten Bitcoin, protože ten Bitcoin je vlastně celosvětová jakoby měna. Jo, takže to by mělo být celkem v pořádku. A vlastně taky by nikdo neměl vlastnit. Tu nevlastní svým způsobem taky nikdo. Ale no, jestli, o to... že nikdo, tak to tak nebude, Pavle, tak to určitě není. No nevlastní nikdo, skutečně ne, to nevlastní opravdu nikdo. Tu měnu jako takovou. Hmm. Ale nevím, jak to je. Pán na telefonu ještě... Nechme Milana. Jo, to tady, já poslouchám. Dobře, tak zrušme ten telefon, poslouchejte z rádia, jo, když už nemáte další otázky. Ano? Jasně, dobrý. Naschle, díky. Naschle. Naschledanou. Tak, Milane, tak teďko pověz ten svůj na to. Děkuji za slovo. Tam vlastně ten princip toho Bitcoinu byl takový, že vlastně to byla reakce takhle, úplně původně. Ta měna vlastně sloužila, nebo ona pořád slouží vlastně mafii k tomu, aby mohla vlastně kupovat kokain a tyhle ty věci vlastně a prostě dělat nerušeně vlastně zločin, aby si mohla kšeftovat jako se zbraněmi, s drogami a tak dále. A hackerům taky, všimněte si hackerům, neustále chodí maily, že váš mail nebo stránka byla napadena, zaplaťte tady na bitcoinový účet tolik a tolik, jinak bude vám, já nevím, co všechno to, jo? Já nevím, jestli takový maily dostáváte a velmi často. Pokračuje prosím tě, Milane, to je zajímavý. No. A vlastně, takže to je jako podstata týhle tý měny, proto vznikla, ale v reakci na to, co se dělo vlastně v tom finančním světě, to znamená, že jako všichni věděli, co se děje s dolarem, s eurem, jak je to vlastně nejistý a nestabilní, tak začali vlastně jako utíkat k tomu, protože ta představa nebo ta filozofie byla taková, že
Ta největší výhoda vlastně Bitcoinu je v tom, že se nedá právě s ním udělat to, co s těmi virtuálními penězi. To znamená nafouknout to, vytisknout ho, vytvořit ho. On tím, jak se těží, tak to prostě jde velmi, mu tam už je dopředu jasný, že jich nemůže být vlastně těch Bitcoinů víc, jako těch neomezeně, jako těch papírků. Takže jako tam to byla taková jakoby pojistka proti inflaci a v nějaké romantické představě vlastně těch alternativců, že by to mohlo jako nějakým způsobem virtuálně nahradit vlastně, nebo jakoby paralelně jít s těmi nekrytými penězi, až by se to třeba stalo nějakou jako zásadní měnou mezi lidmi. Jenomže tam je, to má jeden háček. Ono vlastně, co se týče techniky toho blockchainu, to je všechno fajn, ta technologie. Ale ten problém je, nastane ve chvíli, a ono se to vlastně i stalo, když ty jednotlivé státy řeknou, že to nebudou prostě uznávat, nebo když do toho vstoupí, najednou začnou do toho investovat vlastně ty banky, ty korporace. Takže oni s tím jakoby stejně potom budou dělat ty stejné triky, jako dělají s čím. Dokonce i oni to dělali i se stříbrem, i se zlatem, což člověk si řekne, to přece nejde. Ale jde, když to prodají prostě 10x jednu cihlu, tak jde všechno. Ale tady by to bylo spíš v tom, že jako najednou ty výkyvy byly proto, že oni to začali vlastně ovlivňovat. Oni to zase rozkolísali tím, že do toho začali masivně investovat, pak to zase jako hýbali tím opačným směrem. No ale to úskalí největší, nebo jako ten důvod, proč to jako nemůže být ta budoucnost, nebo nemůže to fungovat, je vlastně stejný jako u té nekryté měny, že to bude zase záviset na rozhodnutí státu. Třeba když vlastně Rusko řeklo, že Bitcoin jako nebude uznáván, nebo nic, tak to šlo prostě dolů. A pak si udělá měnu Facebook, pak si udělají prostě JP Morgan, třeba bude jako jeden Cox virtuální a tak dále. Takže jako ono to má jako pořád vlastně tahle ta rizika. Ale pokud by zase někdo může říct, no ale teď už zlato bylo a taky to nefungovalo. No nefungovalo, protože prostě Američani potom od toho museli ustoupit, protože samozřejmě těch dolarů vyrobili mnohem víc, než měli toho zlata. Takže pak se zrušil vlastně v 70. letech minulého století ten zlatý standard. Jenomže my ještě nevíme, jako s čím přijdou vlastně Rusové a Číňani. A mě třeba zaujalo, že teďka vlastně do Ruska se stěhuje čím dál víc bohatých lidí. Právě proto, že vlastně tam vidí nějakou jakoby jistotu v tom, že o ty své peníze nepřijdou, že jakoby tam jim vlastně zaručujou vlastně ty banky, dejte si to k nám, nebudete muset platit daně, proto se tam odstěhoval Depardieu a Segal a všichni tyhle ty jako lidi a chodí tam i právě manažeři, podnikatelé, protože prostě tam to, co se připravuje, asi bude jako fungovat na jiné bázi, ale jako nevíme, jaké to bude mít konkrétní parametry, ale víme, že prostě Čína s Ruskem na tom jako pracují a vlastně postupují společně. Takže bude nějaký jiný systém, otázka je jaký. Mhm. Honzo, můžeš? Možná si vzpomínáte, že Vladimír Putin jeden čas hovořil o zlatém rublu, neboli rublu, který obsahoval určité množství zlata, ale pak tato otázka zanikla, buď to, protože je to teda velmi nebezpečné téma. Kadáfi o tom taky hovořil, že? Tak dopad. A nebo prostě se obávají taky ty apokalypsy, já nevím, jako nevím, co si o tom myslí třeba Milan, nebo ty. Není třeba o tom, ale Není třeba o tom ještě nemluví, že jo, teďka o tom zlatým rublu. Oni o tom budou mluvit, až to bude. Nebo to bude zlatý chua, nebo to bude prostě zlatý vorel, nebo to prostě něco to bude zlatýho. Ale jako já si myslím, že třeba o těchto těch věcech, že právě se jako nemluví. Třeba Rusové taky připravují, chtějí vlastně mít alternativu k tomu SWIFTu, k tomu, jak se vlastně ano, to v elektronickém bankovnictví tohleto používá, jak oni chtějí právě pro ty případy dělat vlastně nějakou alternativu. Takže jako divil bych se, kdyby to jako oznamovali dopředu, co teď dělá, jak to bude vypadat. Víme, že vlastně ty trhy taky reagují právě na ty zprávy. Tam někdo něco
Teď nepamatuju konkrétně ten případ, ale vím, že někdo něco někde žblepnul a hnedka to o 20% kleslo, když se uřekl nějaký politik v něčem. Takže si myslím, že tyhle ty věci můžeme spekulovat, můžeme o tom někde něco zachytit, nějaké útržky, ale že konkrétně prostě se budeme asi muset nechat až překvapit, jak to dopadne. Čili se domníváš, že to běží, tato věc? Stoprocentně na tom se pracuje, jenom jako to. Já se teda myslím taky, jenom se to nepublikuje příliš. No. Ano, no, nebylo by to neefektivní, kdyby se to publikovalo. Já říkám, tomu se říká reálná ekonomika. Reálná ekonomika v pravém slova smyslu, když někdo něco žblepne a všechno se začne hejbat, tady o 20%, o 30% dolů, tak tomu se říká reálná ekonomika, jo? V uvozovkách samozřejmě, to je úplně nesmysl. Takže vidíme, na čem je to všechno postavené. Ano. Tak jo, pánové, to bychom měli probraný v tadyhle tu... Jsme se od kokainu dostali k penězům. No, ne, tak to spolu nám, naprosto souvisí, že? To je to samé, že skoro, dalo by se říci. Bílé zlato. Dobře. Takhle, my jsme zaregistrovali ještě mnoho a mnoho zajímavých událostí, co se stalo. Možná bychom se mohli ještě, Milane, kouknout na tu raketnici a na tu kapitánku raketovou, nebo co. Tam se dějou taky neuvěřitelné věci, že, okolo ní, tak zkuste co referovat. Já bych ještě, Pavle, s dovolením, než bychom se dostali k raketovi, tak bych ještě řekl, nebo zmínil informaci, která možná jako ještě taky souvisí víc s tím, o čem jsme se bavili doteď. Ano. A to je ta zpráva o tom, že vlastně finští a japonští vědci zveřejnili novou studii o tom, že globální oteplování nezpůsobuje člověk, ale zvýšené kosmické záření, že si to řídí vlastně příroda sama. Právě, že v závislosti na tom kosmickém záření, jaká je oblačnost a tak dále. A do toho ještě vlastně jedna studie, ta už je starší, ale jako docela důležitá taky, že ta už je z roku 2011, kdy australský profesor Murray Salby vlastně prokázal nebo jako dal takovou jako dost přesvědčivou analýzu toho, že to je vlastně obráceně, než se říká, že to není tak, že kvůli tomu, že je zvýšená hladina CO2, tak rostou teploty na Zemi, ale že to úplně naopak, že protože rostou teploty na Zemi, tak je zvýšená hladina CO2. To znamená, on to tam jakoby, já to tady nebudu asi nějak rozebírat dopodrobna. Můžete si ten článek přečíst vlastně na webu Šifry z 15.7. Takže tam si přečtěte, jakoby, jak on to tam vysvětloval. Ale je to důležité proto, protože jako stále víc vědců to rozporuje, jakože, nebo vlastně říká, že proto jako nejsou důkazy a že to není věda, ale politika. A dneska shodou okolností v Evropském parlamentu řečnila nová šéfka Evropské komise Ursula von der Leyenová, a ta tam právě zmiňovala, jak bude danit vlastně uhlík, jak bude danit CO2, jak bude všechny danit, prostě všichni budou platit, letecká doprava, lodní doprava, firmy, jednotlivci, prostě, že se budou snižovat emise o 50, o 55%. Ale to vůbec nesouvisí s tím oteplováním, respektive to CO2 na to nemá vliv podle víc a víc vědců, kteří samozřejmě jsou různě umlčováni a napadáni, či jako vymazávání vlastně z té veřejné diskuze, stejně jako když se bavíme o politice, tak taky smí zaznít jenom jeden názor, tak stejné je to v té vědě. A tam jde prostě, abych to shrnul a zkrátil, tam jde prostě jenom o prachy. První z těch vědců byl Václav Klaus, který to říkal už dávno. Že? Ano. Dál... On jenom právě
popisoval nebo, jakoby, nebo vytáhl právě to, že, to že těch věců je víc a on vlastně potom s nima i mluvil a spolupracoval. Vím, že tady jednoho přivedl na přednášku, ten byl z Massachusetts Institute of technology, takže jakoby on samozřejmě nebyl vědec, ale jakoby začal o tom mluvit, takže byl slyšet. Já jsem chtěl říct, že tady je krásná ukázka zase toho, jak se to dneska běžně děje, jak se zaměňuje příčina s následkem. To je, jak se mluvil o tom, že CO2 je tu proto, protože je tepleji a ne obráceně. Ano, jenom by mě zajímalo, Milane, protože to je takovej stěžejním článkem tvého časopisu. Proč tady máš u toho tu krávu, kterou tam teď ukazuju na tom obrázku? Proč máš vyfocenou krávu v souvislosti s CO2? Možná, že se někteří budou divit, Milane, ale souvislost to má, že jo? Mluví ještě přímo o Uršule, to je vůbec podezřelé. Tak teď jsem tam dal krávu obyčejnou, ne nikoliv Uršule. Podobnost čistě náhodná. Ano. Ale tam jde o to, že vlastně ty různí aktivisté, ty liberální mladí zachránci planety a to tak, oni dokonce vlastně vyčítají krávám, že moc prdí. A že vyrábí ten CO2, ten metan. Metan, který jakoby vlastně otepluje a to, takže myslím si, že by se měli určitě zdanit i krávy. A nebo je vybít, že jo? To by taky bylo řešením určitě, nebo že? Nebo je vybít a to je všichni budou to já si myslím a zachrání tak, planetu. Tím by zachránili takže planetu. Takže jsem tam dal krávu a taky proto, že ještě vlastně jsem si vzpomněl na jednu krávu, která říkala, že nejvíc škodí planetě to, že mají lidi děti. No. Ty produkují moc CO2 a tím se to jako potepluje a ničí se to klima, takže ona vlastně, to je německá spisovatelka Braunschweigerova, která vlastně radí ženám, že jako nesmí mít děti a že ona je taky nemá a právě protože jsou ekologicky škodlivé ty děti, tak zrovna v jejím případě si myslím, že to planetě fakt pomůže, když nebude mít děti. Když nebude mít děti, ona, že to určitě. No tím chtěla narazit na přelidění planety určitě také, ale řekla to dost asi nešťastně. Ne, já myslím, že ne. Ona ne. To říkala vlastně z toho hlediska, že to dítě má velkou ekologickou stopu. Tak to už musela mít hodně moc vysokých škol, když už takhle mluví, to je pravda. Honzo, zkus se k tomu ještě nějak teda vyjadřit. No, k tomuhle se snad ani nemá cenu vyjadřovat, protože to je opravdu nebevolející. Já bych chtěl ale upozornit na jednu důležitou věc. Uršula. Von Leyen. Ano, von Leyen. Chce danit. Chce zvyšovat daně. Čili co ona chce dělat? Ona chce, aby lidi zaplatili peníze kam si na tu hromadu a takže jde vlastně o odčerpávání peněz od obyvatelstva nebo od firem a od, vůbec ode všech. Jakoby. Ano, od všech. A to může být taky taková milostná předehra toho, že vlastně ty měny, které nejsou ničím podložené, tak že se najíždí na nějakou rampu. Protože daněním, všichni víme, má smysl jedině tehdy, když ty daně slouží k nějakému dobrému účelu, ale oni dávno už neslouží k dobrému účelu, nebo respektive jenom minimálně nebo málo, ale z daní se platí zejména neuvěřitelný byrokratický aparát, který provádí byrokratický teror. Občas se udělá nějaká investice, postaví se mosteček nebo silnička, aby se neřeklo, ale ty peníze se neuvěřitelným způsobem prošustrují pro lidi, který nevytváří vůbec žádné hodnoty. Tak na to, milí spoluobčané, platíte daně na tyhle ty věci. Hlavně na ty úředníky. Nemyslím tím všechny státní zaměstnance, samozřejmě, protože potřebujeme učitele, potřebujeme hasiče, potřebujeme i dobré a neskorumpovatelné policajty a tak dále, soudce podobně. Ale máme pak spoustu byrokratů, který by nejradši uzákonili zdraví a pravdu a já nevím co všecko. Bylo by to teda krásný, ale víme, že to nejde. Ale oni se na to udělají instituci jejich zájem je, aby ta instituce byla co největší, aby měla obrovský rozpočet, aby měla obrovské množství zaměstnanců, tedy jejich kamarádičků, tedy těch lidí, kteří to tam jako forsujou a nahřejvají. A na to jsou ty daně. Jako. Takže když Uršila chce, aby se zvyšovaly daně, tak jakoby, a ona se nezeptá lidí, jestli jako jsou pro. To si taky všimněte, jo. Evropská komise se neptá nikoho. Ta vládne
jak si dosti neomezení, nevím teda, kdo vládne jí jako Uršule, to opravdu je ještě další. To už jsou ty za tou oponou, ty už co, ty jsou ty za oponou, protože ona určitě není ta myslitelka, která by tohle jako vymýšlela, to ona něco pokouškuje, co jí nalinkovali, ale to, kam to spěje, jako to zvyšování daní je nepochybně zase milostná předehra nějaký obrovský lumpárny, jako samozřejmě. Mm-hmm. Toho si všimeme, těch daní, jako to je strašně důležitý. Jo. Ne, že krávy prdí, to je jenom taková sranda, ale to zvyšování daní je velice vážná věc. Mm-hmm. Chceš ještě něco, Milane, k tomu, nebo pojedeme trošku dál? Pojedeme dál. Takže vlastně tu Uršulu jsme probrali, nebo ještě, Milane, k ní něco chceš? No, snad jenom to, že zase se ukázalo, už jsem myslím, říkal i minule, že prostě to je Německá unie, nikoli Evropská unie. No, jakým způsobem byla zvolena, tak též to víme, dneska se o tom taky dost tam probírali, jakým způsobem byla zvolena, asi o 7 hlasů jenom, z těch asi 700 nebo 800 těch evropských poslanců, tak asi o 7. A mimochodem někdo říkal, že to bylo právě díky asi 11 hlasům českých politiků, českých europoslanců, jo, kteří jsou z TOP 09 a tadyhle ty rádoby demokratické strany. Ty, že to tam prostě takto udělali. Kdyby oni hlasovali proti tomu, jakože měli, tak zvolená nebyla. Tak by zvolili jinou. No, já vím, samozřejmě, že ano, ale určitě víme, co to je zač, že to je asi to nejhorší, co tam mohlo být, no, aspoň teda to tak vypadá. Oni by určitě našli ještě někoho horšího. Na stejné úrovni. Tohle je takový průměr. Takový průměr, myslíš ještě. No, tak, je to hrůza a je-li to průměr, tak si laskavý posluchač domyslí, z čeho se vybírá. No, je to opravdu síla. No, uvidíme, no, co bude. Ale má úplně dobrou pověst v Německu, tam budou asi rádi, že se jí zbavili, protože ona měla obrovské problémy jako ministryně obrany. Oni jako ta má tu pověst, nebo ta zkratka je, že rozložila Bundeswehr. Za 2 roky. Z tohoto pohledu nebyla příliš úspěšná, pakliže teda to nebyl její úkol. A kdyby se to bralo z toho pohledu, jestli to bylo její zadání, tak třeba úspěšná byla. Ano. Ale tam je spíš vlastně na tom zajímavé to, že opravdu jakoby ti Němci, oni vždycky jako, oni mají ten dar, že vždycky dobře jako začnou a strašně špatně to skončí. Takže oni jako tím, že vlastně Evropská unie rovná se v podstatě Německo, ty to tam jakoby válcovali od začátku, všechno je ušité na míru Německu. A stejně to jako dopadne, jakože už se jim Němcům, že jo, nepovedlo, nebo povedlo v uvozovkách dvakrát zničit Evropu a teďka si myslím, že jako mají velice slušnou pravděpodobnost, že se jim to povede po třetí. Je jenom smůla, že ti naši rádoby demokratické strany, demobloci a podobný jedou v tom s nimi. Jestli to ví o tom, nebo jestli to dělají ze své nevědomosti nebo umyslně. Prosím? Zadarmo to nedělají, že jo? Zadarmo to nedělají. Takže v tom jedou s nimi prachy zase tady, začali vládnout světu. Takže je to ono. Dobře. Pánové, máme půlku zhruba za sebou. Já bych tam dal písničku. A vy, posluchači, jste dneska nějaký málo aktivní. Málo mi tady píšete, voláte. Pokud možno dneska na Skype mi nepište, protože to mám obsazený obouma hostama. Takže pokud možno na mail, který je svobodny.vysilac.cs@gmail.com, na to můžete, nebo taky Studio Plzeň, ale to vy si tam najdete na našich stránkách, anebo můžete volat na telefon, po písnice samozřejmě. A já tam dám dnes písničku zase od Honzovo Pirutkovo kapely. Honzo, kterou tam mám dát? Mám tady vybranou Vodu. Neměli jsme tam minule taky?
To je tam už dost často, tak tam můžeš dát třeba vesmírnou, vidíš, je tam vesmírnou, někde. Najdu, je... určitě ano, najdu vesmírnou a už to frčí. Tak jedem. Jsme tady tak trochu zpátky, byl to trochu zmatek, protože mi tam skočila další písnička z toho Benzone, co jsem nečekal. Takže než jsem se z toho trošku
zorientoval, tak tam byl takový zmateček. Ale už jsme tu zpátky a naši dva hosti, Milan Vidlák a Jan Piroutek, taktéž. Budeme pokračovat dál v tom, například teď Honza přišel s tím, že kdo, patrně Transparency International, spustili nový web pod nadačním fondem nezávislé žurnalistiky. Ano, všímáte si toho. Důvěryhodnost, který bude zkoumat důvěryhodnost zpravodajských serverů. Samozřejmě, že důvěryhodnost České televize a toto nepřipadá v úvahu. Takže koho bude zkoumat? Patrně něco jako jsme my, Aeronet a podobné věci. Takovýchto webů už je tady mraky, institucí taky. CTHH, to bylo jedno z prvních, který začalo před, myslím, 2,5 rokama. Od té doby ani vidu, ani slechu potom. Já nevím, jestli něco, Milane, o tom nevíš. Centrum pro terorismus a hybridní hrozby. To bylo taky veliký, veliký boom. A nějak se o tom nemluví. 20 teplých místeček, dobře placených pod ministerstvem vnitra, asi je placeno, takže co, nic se neděje. Ten hlavní účel nebyl to, aby jako dělali nějaké výstupy a mluvili o tom, ale aby sledovali ty lidi. No a dobře, takže je to možný, ano. Takže samozřejmě. Jako určitě makají. Určitě makají, dobře. Sledujou a výstupy někde budou. Máme tu telefon. Telefon ze Slovenska, myslím, tak já ho vezmu. Takže hezký večer, myslím, že byste měli být rovnou ve vysílání. Můžete mluvit? Dobrý večer. No, doufám, že jsem se trafil do toho, co pozerám teraz. Ano, ano. Vaše vysílání. Ano. Pohledám toho zlata a tak, krycí a zlatom a tak. Tak tež. To už jsme sice přešli, to téma, už jsme trošku dál. To jste měl zavolat trošičku dříve. Já vím, ale... Tak zkuste ještě k tomu. To je len můj blbý názor, možno, já nevím. Já tomu teda nějak nerozumím, ale proč to musí být kryté zlatom? Toto nevím. Já jsem na tom už xkrát ma to napadlo. Keby ten štát fungoval ozaj tak, ako má, zodpovedne, tak vôbec žiadne zlato by nemuselo byť. A to je to, co jsem... Pane posluchači, to je přesně to, co jsem říkal já v tom. Pokud by to fungovalo na jiném principu než na současném, tak by to vůbec nevadilo, že ta věna bude pouze virtuální. Dokonce by to bylo i v pořádku. Ale pokud je to bráno takto, jako v současném systému, no tak to prostě je problém. Ano? Tak. No, áno. Tak všechno, to já vím. Pokiaľ ja napíšem na papier 100 eur alebo 100 korún a niekto mi to akceptuje ako menu, tak to je jedno, či kryté zlatom alebo nie. Pokiaľ ten štát by robil zodpovedný. Áno, pokud by nebyly banky, ktoré by měly zájem především tahat pomocí úroků a vydáváním prostě dalších a dalších nepodložených peněz nebo čokoliv dalších inflačních peněz, nebo co já vím. Pokud by nebyly tyto banky, tak pak by to fungovalo i bez toho krytí. Naprosto v pohodě. Ano. A jsou takové systémy vymyšlené, to je pravda. Já o tom vím. A myslím si, že kolegové o tom taky ví. Ono to je právě všechno velmi těžký, ano. Pokud nejsme schopni se jaksi oprostit od toho současného systému, tak těžko můžeme chápat, jak by to fungovalo jinak. No, všichni vždycky vychází, analyzují z toho, jak to je teď. A pak se jim to jeví jako velice zkreslený. Ale ono už je to zkreslený právě teď. Teď už je to zkreslený. A z toho hlediska prostě to fungovat nemůže takto dál. Jo? No, já jsem len taký postřeh, lebo to už ma xkrát napadlo. Proč to musí být kryté zlatom? Nemusí. Kdyby si sa platilo solou. Sol bola platidlo. Ano, a fungovalo. Ano. Jasně, ale buď jste tu sůl měl, nebo jste ji neměl. A když jste ji neměl, tak jste nemohl platit. A ten rozdíl je, když to není krytý zlatem a někdo si může neomezeně vlastně psát ty jedničky a nuly, tak se znehodnocují ty peníze, celý to jde do kopru. To znamená, ten smysl toho by byl, že vlastně máte to, když to máte krytý zlatem, že nemůžete znehodnocovat peníze. Že nemůžete prostě dělat to, co dělají dneska, že vlastně dneska je to úplně naopak, že vlastně
Spousta lidí si myslí, že banky půjčují ty peníze, které vlastně si tam uložili lidé, že si tam prostě lidi uloží peníze a oni z toho půjčují. To je úplně jinak, protože oni, vlastně vy, když byste si vzal hypotéku, tak oni vám nepůjčí peníze, které mají, ale tím, že vy podepíšete tu úvěrovou smlouvu, tak se vytvoří. Tak ty peníze tím podpisem vzniknou. Oni napíšou prostě, samozřejmě oni mají nějaký pravidla, jak to můžou, jako kolik toho můžou vytvářet, ale je to vlastně z ničeho, jako čarujou z ničeho. A kdyby to bylo, vlastně kdyby ta měna nějaká byla krytá zlatem, tak vlastně by byla, řekněme, ne jistota, ale prostě bylo by to, jako vy zlato máte, tak jako máte tolik peněz a můžete mít a vy ho nemáte, tak vy jste prostě chudší. A ne, že si prostě někdo osobuje právo, vlastně Američani dělají to, že já dám příklad, rozdíl mezi Spojenými státy americkými a Řeckem. Dolar je světovou rezervní měnou, takže Američani vlastně mají dluh 22,5 bilionu dolarů a tisknou peníze vlastně non-stop. Takže ty nikdy jakoby nemůžou zkrachovat do té doby, dokud Čína nebo ty státy, kterým Američané nejvíc dluží, tak neřeknou prostě dost, končíme, prostě vraťte nám, dejte nám všechno, my už nechceme ty vaše papírky nebo už nechceme ty vaše dluhopisy, jenomže nám napíšete dluhopis, vlastně nápis, že jako někdy vám to vrátíme možná. Jo, a to je ten rozdíl. Když to Řekové, vlastně oni nemohli vlastně vytvářet tu vlastní měnu, protože byli pod tím eurem a tam je ta Evropská centrální banka, takže oni, když se dostali vlastně do těch potíží, tak kdyby měli to právo jako Amerika, tak si prostě vytisknou eura a jedou dál a oni nemohli. Takže to je jenom jakoby, jak to vypadá v tomhletom současném finančním systému. Ale mohli si vytisknout drachmy. No, ono ještě ta Amerika je za FED, a nie Amerika. Obyčajný Američan si nič nemá, no má to FED. No ano. Ne, jasně, to nebavíme o Američanech, ale o tom státu. No. Mm-hmm. Dobře, no, tak, no. Rozumíme si, ano, opravdu celý smysl bude mít, až se změní systém úplně na jiný systém. Na systém spolupracující a nikoliv na tento tvrdě konkurenční, kdy opravdu má zájem každý jenom na to, jak nadrbat co nejvíc peněz. Na úkor všeho možného, na úkor druhého. Takže to je ten jediný rozdíl. Já hovorím na tuto dobu, keď sa hovorí, že je kríza ekonomiky, já hovorím, že toto je kríza morálky. Ano, samozřejmě, ano. Bez toho to nelze. Bez toho to změnit nelze prostě, bez poznání, bez morálky a bez všeho. Nelze nic změnit, dobre, můžeme no, se stavět na hlavu. Já to len to chcel o tom krytí toho zlata, no, to je všetko. Jasně, dobře. Dovidenia, dopa. Tak, díky moc. Tak, teď nás pan posluchač trošku zase vytrh z toho, co jsme řešili. Bylo to NFNZ, to znamená to... Ještě jedna jenom vlastně poznámka, že ještě jakoby to krytí je taky jakoby jistota, že vlastně prostě ty lidi jakoby nemůžou jen tak snadno přijít o ty své peníze, to je jenom poslední jakoby poznámka. No, ano. A nemusí to být zlato, může to být jakákoliv skutku hodnotná a trvanlivá komodita. Ne, v historii toho bylo mnoho. Něco reálného, o co se to dá opřít. No ale proč je třeba i užitečný. Já to zase rozvinu a řeknu, a proč teda v těch 20. letech se stala ta ohromná, když to bylo všechno krytý tenkrát ještě, proč se to stalo, ta ohromná krize, která to spláchla naprosto všechno? Že to udělali schválně. No, protože si myslím, že nebyla jiná možnost. Ne, byla jiná možnost, ale oni to udělali schválně, protože oni vlastně vypustili do oběhu hodně peněz. A vlastně teď si ty lidi, jakoby, teď ta ekonomika šla nahoru, dařilo se, lidi vlastně zakládali podniky, brali si úvěry a v momentě, kdy to bylo jakoby rozjetý, tak oni vlastně stáhli ty úroky, oni vlastně jakoby vypustili, to jako když prostě nahodí a oni vypustili ten rybník a vlastně najednou nebyly peníze, oni to přiškrtili a jakoby ty lidi nebyli schopní splácet ty firmy a jim to všechno spadlo do klína. A oni to takhle vždycky dělají v těch cyklech, že to prostě napustí rybník,
vypustí, napustí, vypustí. A takhle vlastně postupně přechází ten majetek od lidí k ním. To stejně přesně tak, jde o majetek. Přechází majetek k ním. To znamená, teďka oni řeknou, berte si hypotéky, ekonomice se daří, prostě ano, jsou nízké sazby, všechno je super. A teď ty lidi si řeknou, jo, ono je to jenom 2,1. Postavíme si baráky a oni je potom seberou. Postavíme si baráky a co, skončím za 5 let fixace a oni to zvýší prostě jednou tolik a najednou, aha, vy nemáte, no tak nám dejte barák a plaťte dál. To znamená, oni to jakoby vždycky, oni vždycky nalákají, lidi se do toho vrhnou a to je to stejný, jako... Jak může někdo nakupovat prostě nemovitost, jak může někdo nakupovat panelákový byt za 7 nebo za 8 milionů, to je prostě bublina nafouknutá, jde to prostě a oni říkají, kupte to teď za 8 milionů, pak to bude stát 20 a teď všichni jakoby jedou, no a pak to spadne a co se stane vlastně, jakoby ty byty spadnou zase do klína vlastně těm bankám a peníze a všechno, to znamená, to je hra, kterou jako oni hrajou pořád a vždycky ji vyhrávají. No samozřejmě, protože mají mocný nástroj, kterým jsou úročené, ale teď říkám správně, úročené peníze. Jo, protože ty úroky to způsobují všechno toto. No dobře, pánové, nechme to být, to je opravdu téma zase na mnoho a mnoho hodin a stejně bychom se dobrali k tomu správnému výsledku, protože ono to je velmi zašmodrchané, i když ve skutečnosti velmi jednoduché. A ten princip, jak nás takhle okradají. Ale zkusme se vrátit k tomu, co to je. Spouští web důvěryhodnost zpravodajských serverů. Čili to je něco podobného, jak už jsem tady říkal, to, co jsem tady spustil na svobodném vysílače a v kterém pořadu právě jsme, to znamená ta zkumavka, to znamená, že my zkoumáme, jak oni manipulují a oni na to konto udělali to samé svým způsobem. Bohužel je to sponzorovaný velmi dobře právě zase nějakými neziskovkami, nadační fond nezávislé žurnalistiky, nebo co já vím, kdo to ještě dál financuje, ten International Transparency, nebo Transparency International, já nevím, jak se to jmenuje. Takže to je docela dobré, že oni vlastně dělají to samé, akorát z druhé strany. Ale to není jediný, jak už jsem říkal, těch webů a těch institucí už je tady víc, který dělají právě to, že se snaží očerňovat právě nás, nechci říct jako jenom svobodný vysílač, ale prakticky všechny ty weby, které se snaží to takto analyzovat, tak oni se nás snaží nějakým způsobem znemožnit. No teď jde o to, jestli na to zase ty běžní lidé, kteří o tom moc nepřemýšlí, jestli jim na to zase skočí a jestli zase budou věřit jim a nikoliv tomu, co říkáme my. A u toho se právě zastavíme a dám slovo teď Honzovi. Honzo, ty jsi s tím přišel, s tímto tématem. Ano, co to teda vlastně je a co to má mít za smysl, podle mě, tento nový web. Tak ono to bylo založeno tak nedávno, že ještě nevíme, co 12.7. vidím. 12.7. Ale už teď se to zaštiťuje všejakými autoritami a tak dále. Ale já bych přece jenom raději zůstal u toho, že je dobré sledovat informace ze všech možných zdrojů a pak opravdu fungovat jako jakýsi lexil v gamanuš, to znamená, když se mě ty paprsky informací scházejí všechny v jednom bodě, tak taková informace má větší důvěryhodnost a když se rozcházejí, tak menší. A nemá smysl dávat přednost nějakému webu a všechny ostatní prameny jakoby potlačit, protože nikdo neví, jako kdo zatím přesně stojí, i když se to ohání všejakými autoritami a tak dále. Takže pro mě je správný postup vždycky sledovat ty média a ty zdroje hlavně informací ze všech možných stran. A teprve, co se jakoby potvrzuje z více stran, tak tomu bych přikládal vyšší pravděpodobnost. Konec konců to patří ke správné žurnalistice a myslím, že třeba Milan Vidlák tohle dělá velice zodpovědně, že než něco napíše třeba do časopisu Šifra, tak to ověřuje z více pramenů. A teprve, když tam je nějaká koincidence, tak se do toho pustí. Ale jakmile je to příliš divergentní, tak to nechává uzrát, což je správně. A já jsem právě teďko na to koukám a oni právě o tom hovoří, že přesně takto to chtí dělat, jo? Jak jsi teďko hovořil.
Protože já tady přečtu těch pár věd, které tady jsou rovnou na stránkách, já nevím, jestli to tam vidíte, no to asi bude malýma písmenkama. Ten fond co to je? To je jedno. Spouští nový web, na kterém lze získat podstatné informace, to je pro posluchače, kteří nemají to, tak to musím přečíst. Podstatné informace o důvěryhodnosti zpravodajských serverů v České republice. Cílem je umožnit čtenářům lepší orientaci v současné, často nepřehledné džungli informací. Potud by to bylo docela dobrý, že jo? Důvěryhodnost serveru, který přináší kromě publicistiky a komentářů také zpravodajství, lze posuzovat z různých úhlů pohledu. Taky dobrý by to bylo. Výzkum hodnotil transparentnost média, nakládání se zdroji a profesionální práci se sdělením. Tady už to trochu pokulhává, bych řekl. Podle způsobu dodržování těchto kritérií si lze udělat obrázek, které redakce se snaží dělat svou práci zodpovědně, u kterých se vyskytují dílčí nedostatky a pro které je neserióznost téměř pracovním nástrojem. Pro zpracování výzkumu byla zvolena metoda kvalitativního výzkumu a vybraný obsah zpravodajských serverů byl ručně kódován na základě předem definovaných kritérií. Projekt vznikl ve spolupráci s Nezávislým fondem nezávislé žurnalistiky, Fakulty sociálních studií Masarykovy univerzity a studií nových médií FEUK. Filozofické fakulty univerzity Karlovy. Podrobné informace o kritériích, a na to se jako koukneme, a metodologii výzkumu najdete na internetové stránce a tam se hned zkusím přepnout a už to tam máme krásně všechno. Jo, jak to tam je naskládaný, který jsou důvěryhodný, tak všímejte si, pánové a dámy. Aktuálně Deník, Deník N, Deník Referendum, E15, iRozhlas, Euro, Lidovky, Novinky.cz, naprosto bez debat. Horší už trošku jsou Echo 24, tam už jsou trošku problémy. I Dnes, i Hned, jo, Globe. Ty už mají občas taky svůj názor. No a C-čkový, a už je to tady, ty špatný, a vidíte to tam krásně, AC24, Aeronet, Česko aktuálně, Eurozprávy, Parlamentní listy, Sputnik News, Star 24 a nějaký Středoevropan. Milane, ty tam nejsi, hele, to je bída, to jako asi to děláš dost dobře, že tam nejsi, v těch C-čkovejch. No, tady už podle toho jenom asi už ani se nemusíme koukat, kdo asi to hodnotí, že jo? Protože to je úplně jasné, protože podle výsledků zjistíme, kdo to asi hodnotil. A vy jste říkali, pánové, že víte, kdo za tím stojí, za tímto novým super projektem, který vám samozřejmě ukazuje, vážení posluchači, co máte číst a čemu se máte absolutně vyhnout, ano? Milane, kdo za tím stojí teda, prosím tě, nebo Honzo? Tak, já jenom... Petr Čichoň. Jo. Pardon, no. První jenom poznámka. Nadační fond nezávislé žurnalistiky, když si vlastně najedete na jejich stránky, tak já jenom přečtu tu větu, protože to je fakt jako geniální. Pomocí grantů, cen a odborné asistence podporujeme především jednotlivé redakce a jednotlivce, kteří se věnují seriózní novinařině a ctí principy liberální demokracie. Jinými slovy, v jedné větě si jako protiřečí, protože nejde dělat zároveň seriózní novinařinu a ctít principy liberální demokracie. Přesně tak. Buď budu dělat jedno, nebo budu dělat druhé, ale nemůžu dělat obojí. Protože pokud bych se věnoval seriózní novinařině, tak bych musel být kritický k principům liberální demokracie, stejně jako například k totalitním principům. A jako by k různým režimu, ale musel bych mít nějaký nadhled. Ale kdybych dělal seriózní novinařinu, tak nemůžu prostě, já nevím, tak co bych nemohl dělat. Třeba jako by být nadšený z toho, že Jamesa Bonda bude hrát černá žena. No, což je teďka jakoby novinka, to si samozřejmě nedělám legraci, protože James Bond v příštím filmu jako odevzdá své označení 007 černošské agentce nebo
té herečce černošské, takže to je jakoby princip liberální demokracie. Tak jestli to mám jakoby ctít, tak fajn. A nebo jestli teďka nedávno vlastně na skotské střední škole byl vyhozen 17-letý chlapec z hodiny, protože vlastně odpověděl učiteli v debatě, že existují dvě pohlaví, mužské a ženské, a učitel mu na to řekl, že jeho názory diskriminační, že se neslučuje s názorem instituce a školy, a vyhodil ho z hodiny. Takže jako to je princip liberální demokracie, takže pokud mám být seriózní novinář a toto ctít, tak jako z toho je vidět, jak oni si představují seriózní novinařinu. Tady taky je ty kritéria, tak třeba tady je napsáno zase. Stejně jako běžné lidské komunikace, tak i při čtení zpráv je důležité vědět, kdo k nám promlouvá, abychom mohli lépe pochopit jeho motivace. Proto by nemělo být běžné, že čtenář neví, kdo je autorem textu. Jo? Čili to je přesně o tom. Tady jde o to, že oni určí, zase tady už nám určili, který média se mají číst a který jsou seriózní a správný, tak oni určí, kdo je ten, a tam už potom nepřemýšlejte o tom, co vám říká tento člověk nebo toto médium. Nepřemýšlejte, to je pravdivý. Jo? A ty, které vám nedoporučujeme, tak ty vůbec nečtěte, protože to je automaticky špatně. Jo? Takže takhle oni si zase představují, prostě jak máte vy lidé nad tím uvažovat. To je neskutečné, co tady zkouší. Ale je to pořád jedno a to samé. Ten Kovy, jo? Ten youtuber, tak to je přesně tak, tomu řekli to samé, že má dělat. Ano, to se financovala ten člověk v Plísni. A to samé, koukněte se, my vám řekneme, kteří autoři, které média jsou správné, ty poslouchejte, těm bezmezně věřte, ostatní neposlouchejte. A tady už se jeví, že to dělají, že to zkouší to samé. Takže takhle si představují teda opravdu práci médií, no tak to jsme se dostali hodně daleko, že Honzo, co ty na to? No tak jako jestli si někdo osobuje právo jakoby určovat věrohodnost, tak si myslím, že to je přesně ten zásah, nebo to je naprostý protimluv skutečné žurnalistiky, která těží ze všech pramenů a určuje věrohodnost té informace až podle těch průsečíků, a to ze všech stran. Jako. Jakmile on dojde k preselekci, to znamená před běžném předtřídění a jakési nálepkování důvěryhodnosti a tak dále, tak samozřejmě někdo zatím je, kdo má právo jakoby uhýbat směr toho průsečíku těch paprsků. A to je samozřejmě úplně blbě, tak to nemůže být. Buď to budu sledovat těch pramenů hodně a udělám si obrázek sám, protože nejsem snad úplný idiot, anebo jsem idiot, a pak mě to musí někdo jakoby předžvejkat a předpřipravit, ale má to tu nebezpečí, že tyto informace budou někým manipulovány v něčí prospěch. Takže není třetí možnost. Buď to budu sledovat všechno a udělám si obrázek sám, nebo mě v tom pomůžou, řekněme, opět média, který to sbírají, ty informace z více pramenů, tak jako to dělá třeba Šifra, anebo pak budu poslouchat jenom ty zelený a sledovat, a ty žlutý a červený ne, a je hotovo. Ale pak je jasný, že ta věrohodnost bude klesat z ryze matematického důvodu. Takže samozřejmě tato aktivita se mně nelíbí, protože český občan není hlupák a umí si ty věci dát do souvislosti sám, pakliže sleduje dostatečně široké spektrum pramenů. To je můj názor. Ještě než vezmu teďko hosta, který sem volá, teda volajícího, který volá do studia, tak tady přečtu ještě jednu větu, právě když jsem mluvil o té důvěryhodnosti, tak ty jsi mluvil úplně špatně, Honzo, protože tady píšou jasně na tomto věrohodným webu. Důvěryhodnost média se nezvyšuje, je-li veškerá informace o zpravodajském serveru formulována příliš obecně, jako v případě například Česko aktuálně.cz. Špatným příkladem je také server Aeronet,
který tají identitu svého šéfredaktora i svoji vlastnickou strukturu a udává falešnou adresu sídla. Takže to není důvěryhodné. Ano, to, že to musí dělat, protože jinak už by ho dávno skrouhli, jak se říká, to už se tady o tom nepíše. A teď beru posluchače na telefonu. Takže hezký večer, můžete mluvit. Prosím. Michal, dobrý večer. Pan Hlavka, já bych navázal, nevím, jestli tady dokážu přesně zreplikovat, jak to tam oni mají psané, že vlastně záleží na tom, kdo to říká, tu zprávu, ano. Tak nějak to bylo. To ano, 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 samozřejmě. My určíme, kdo je důvěryhodný a toho poslouchejte bezmezně. No, ale víte co, já bych se toho nepouštil, abych se toho naopak velice chytil, protože tady si takzvaně nasrali do hnízda. Vemte si, vůbec, já bych to normálně začal dělat přesně podle jejich rady, to je naprosto správné, já s tím úplně souhlasím. Mm-hmm. Vemte si třeba Bakalovi novináře. Už ano. Rozumíte? Jo, jakmile budu vědět, kdo je platí, která finanční skupina, který zločinec, jaká zájmová skupina, tak to je přece ono, když v tom mají pravdu a já bych se toho chytil a hned bych se díval, čím jsou placení, jo, nebo kým, kde mají zdroje, jaký jsou nadace, ty pavoučky rozplítá, to je přece ono. No jo, ale to tady... To, se toho naopak chytil. A to tady je další věta ještě předtím. Vlastnictví v podobě offshoreové společnosti či akcí na doručitele snižují důvěryhodnost publikovaného obsahu, protože v takovém případě nejsou zájmy vlastníka zřejmé. A ty tady jasně píšou, jde mu o zisk, no, je od někaj dotován a podobně. Ale oni to tady no. Píšou, jako že to snižuje. Ano, zase na druhé stranu. Tu důvěryhodnost. To je dobře. No jo, ale... Já vím, jak já tomu rozumím. Já tomu rozumím, jak to poslouchat. Ano, ano, já taky. Využít jejich vlastní zbraně, že? Ano, ano, přesně tak. Ono je zbytečné se nad tím jako nějak rozčilovat nebo prostě konstatovat, jak je to špatný. Tím se nedá vyhrát. Jo, vyhraje to vždycky, když se chopíte nepřítelovy zbraně. Já se musím přiznat, že já jsem v tomhle stejný ničema, protože já vlastně neustále bojuju za skutečnou demokracii a ne za to, co tady máme, protože to absolutně není demokracie. A jelikož se mě propagováno mainstreamem a mocnými demokracie, tak jo, tak ať je, ale ne tak, jak je oni definují. Ale ať je tak, jak se já snažím definovat. A v tom je ten problém, že oni to myslí trochu jinak, než to píšou, že? Ano. Třeba ten liberalismus, že jo? Liberalismus je v pořádku, pokud znamená, že svoboda je spojena s odpovědností a něco nechceš sám, nečin druhým. To je v pořádku svoboda. Ale jakmile se jedná o bezbřehý liberalismus, to znamená bezbřehou svobodu a zejména mocných a pak o velkou bezmocnost bezmocných, tak pak je to všechno jinak a pak je to tak přesně, jak to říkal Milan, že? Takže je potřeba každý pojem přesně definovat, co tím, kdo myslí, a když budeme definovat některé pojmy my a pak třeba mainstream, tak ukáže se, že je v tom nekonečný rozpor nebo rozdíl. Prostě každý to vidíme úplně jinak. Můžu ještě dodat? Ano, nechme Milana ještě reagovat, než posluchače ještě na telefonu, ale Milane, prosím. Pardon, ještě vlastně jenom jedna poznámka, to je jakoby zásadní věc, že když oni mluví o té důvěryhodnosti, a jakoby serióznosti vlastně těch zdrojů, tak tam ten trik je v tom, že vlastně oni za seriózní zdroj považují vlastně jenom ten oficiální, to znamená jenom nějakého tiskového mluvčí, nějakého ministerstva nebo vlády, nebo to, co vlastně řeknou jakoby oficiálně, například o válce v Iráku, je seriózní zdroj americký ministr obrany, nebo tak, jakože, takže to je absurdní. A když prostě já za seriózní zdroj naopak třeba považuji třeba WikiLeaks nebo někoho, kdo Snowdena, nebo někoho, kdo prostě něco řekl a byl za to vyhozen z práce a oni ho nechtějí vzít do novin, protože by tam tu pravdu říkal, tak prostě já toho člověka, který tam pracoval, vyspovídám a to je pro mě seriózní zdroj, tak oni řeknou, že je nedůvěryhodný, protože ho nepustili na CNN, takže oni to celý vlastně takhle obracejí. Zase příčiny následek, opět to točí, ano, přesně tak. Já vám rozumím, posluchači, kteří voláte, naprosto, jo, všichni rozumíme. Jo, ono by se to zdálo, že to je jednoduchý vzít jejich zbraně. Teď vlastně tento pořad Zkoumavka, vlastně to jsou jejich zbraně, jo, které jsme ale použili. Ale zase jste na omylu. Ono je to mnohem jednodušší, než to myslíte. To je takový základní prvek boje proti vohnoutům a zmrdům, jak kdysi napsal v knize Defense. Ono to opravdu funguje, mám to osobně vyzkoušený a máme s tom národní švejkovskou tradici dokonce.
Já to vím. Komunistu se tohle umělo výborně. Mm-hmm. A ten vtip je přece v tom, že naopak musíte nutit tyhle propagandisty dělat ze sebe hlupáka a nutit je k co nejpřesnější definici všeho, jak tomu nerozumíte, jak je to potřeba vysvětlit a přesně definovat, aby prostě se to nedalo zneužít a tak dále. A pak můžete krásně pozorovat, jak čím přesněji oni se to snaží definovat, tím vlastně, jak to teď říct nějak zkráceně. Se odhalí. Ano, v podstatě ano, protože oni vlastně nejsou schopni to definovat tak, aniž by vlastně ta definice na ně nepasovala taky. Ano, souhlasím, naprosto souhlasím. Tak je třeba se toho chopit a aktivně normálně podle nich postupovat a zveřejňovat to. A to není zas až tak těžký. Je to těžký v tom směru, že já jsem tyto lidi zval přímo k nám, aby to vysvětlili všechno. Oni nepůjdou. Oni prostě nepůjdou. Oni si to budou omílat pořád na těch svých mainstreamů. To oni nesmí. Protože oni ale, v přímém přenosu vlastně se ale, to museli odkopat. Ale tam se jich zase na to někdo nezeptá v těch jejich médiích, že jo, na tohleto, aby to definovali naprosto přesně. A oni vás tam taky nepustí, abyste s nimi mohli udělat ten. Takže vlastně... Teď už zase nerozumíme, to vůbec není nutné, abyste vyměl v pořadu. Tomu se oni budou vyhýbat zcela samozřejmě. No, samozřejmě. Protože pak je v přímém přenosu takhle vlastně odkopete, když jim dáte správné otázky. Ano. A ten, no vy zase nemáte ten, rád ten pojem boj, ale já ho použiju, protože to nebudu složitě opisovat. Dobře. Ale ono je to jak s imunitním systémem, jo? Když imunitní systém přestane bojovat, tak jste do 5 minut mrtvej, takže můžete mít proti tomu boji, co chcete, ale ono to bez něho prostě nejde. Nic. Brání se, ano, tak. Dobře. No, takže použiju teda ten blbej termín, že ten boj nemůžete vést jenom tak, aby u toho všichni byli, aby to bylo veřejně, rozumíte? Chyba mnoha, bych to řekl, alternativ je, že se chtějí dočkat nějakého vítězství, ale ono se ho ani nedočkáme, rozumíte? Oni lidi, kteří bojovali třeba nějaký hloupý příklad, ale nějaký druhý světový válce, naši letci nebojovali proto, aby se dožili nějakého vítězství, oni to nevěděli. Jo, ale oni věděli, že prostě něco i po nich bude, i když padnou, že to nějaký smysl má, aby se vyhraje nebo nevyhraje, ale vy nevyhrajete tím, že chcete být u toho v tom mediálním smyslu. Když tyhle ty informace začnete k tomu nutit a klást ty otázky, tak on si to někdo někde přečte, kdo by jim na to třeba naletěl a takhle se zvětšuje množství těch lidí, kteří to budou vědět. K tomu není nutné, abyste je měl u sebe v pořadu. To si myslím, no, ale jsem o tom přesvědčen. Já vám naprosto rozumím, ale oni se prostě naprosto straní tomuto jakési té konfrontaci. Jo? Oni se straní, oni bojujou ze své pozice, ze své silné pozice toho mainstreamu. No, a absolutně není možný, abyste mohl nějak to... Ale i když to prostě budete jaksi zprostředkovávat nebo přenášet přes ty ostatní lidi, tak zase, to je přesně ono, že tady vidíte, už zase vznikla další tato instituce, která zase těm lidem bude říkat, neposlouchejte to, to jsou keci, to jsou prostě blbosti, to, co tam říkají. Přesně vám vymenujou. Takže ty lidi se to ani nedozví, ani tady z toho směru. Takže ani tímto kanálem to nejde vlastně jaksi takhle nějak změnit. No. No, ale to je to těžký. Zase, no. Že je omyl, protože je úplně jedno, kolik institucí oni zřídí, protože to je pořád to samé, rozumíte? Ono je zase to samé. Bylo jedno, kolik rudých práv se bude tisknout, jo? Ano, přesně tak, je to a samé. A to vemte, že ekonomická situace půjde zákonitě, teď jak to říct, do zadku, slušně, to je jako jasné, v podstatě jste se o tom i dnes bavili, to jsou ty schválně vytvořené cykly, jo? Ty Kondratěvovi se tomu někdy říká, ale ono je to spíš uměle, aby se stěhoval ten majetek vlastně postupně. Jo, těm, co ty peníze tisknou zkrátka. Ano. Jo, takže, no a, takže ono je vlastně jedno z určitého pohledu, kolik si těch institucí založí. Ono je to pro ně dobré, jenom že tam zaměstnají všechny ty neschopné neteřinky a různé absolventy nějakých humanitárních škol a tím si je jakoby zavážou. Ale jim to stejně hubí platný, protože oni říkají vlastně furt to samý. Takže když vám jako 50 lidí řekne, že 2 a 2 jsou 3,5, no tak to nezmění nic na tom, že oni stejně jsou 4. No a teď už jako právě člověk nesmí mít jakoby tu touhu nějak se utnout nebo utkat se v tom boji a zvítězit, ale Gandhi to, takhle pracoval. Ano, jo, to je Gandhi to, co říkám takhle já. Pracoval.
Pozor, to je zase omyl. To neznamená nebojovat. Ale já taky no, neříkám to, nebojovat to... jiným způsobem. Ano, nezabírejme to do toho. Zkusíme to zítra, když tak... Teď se zkuste vyjádřit nějak, aby na to mohli reagovat naši hosti. Nějakou otázku no. položte, aby byla jasná, prosím. Když to mám takhle sformulovat, abyste měli vlastně jakoby o čem teď diskutovat nějak odborněji, tak jestli zkusíte teď prostě pro lidi v tom přímém přenosu najít nějakou cestu, jak vlastně obrátit ty argumenty proti ním, jo? Jak vlastně usvědčit, ještě to zjedno, když po blbci chcete, nebo blbec po vás něco chce, tak nejlepší cesta, jak se té blbosti bránit, je mě to písemně a chtít po ně udělat ze sebe idiota a že to musíte mít fakt úplně přesně sformulované do posledního detailu. No a tím ho vlastně jakoby zarazíte, jo, nebo prostě umenčíte nejvíce, protože tam se vlastně odhalí, že vymyslel blbost, která nemůže fungovat, protože jakmile to má oni to neudělají, ale oni to neudělají, protože by se odkopali. No oni to neudělají, ale udělá to někdo, ale udělá to někdo jiný. Tak to udělejte vy. Prostě chytnu se jejich vlastních hesel a teďka dobře, je důležitý, kdo to říká. Takže ti jsou placeni tímto, to jsou jeho zájmy, tímto, to jsou jeho zájmy a tak dále. A myslím si, že u průměrně inteligentního člověka to musí dopadnout na úrodnou půdu, protože všichni to platíme nějakým způsobem ze svých kapes, ať už formou daní nebo nějakých jiných prostě nesmyslů. No a tyhle lidi začnou takhle potom nad tím uvažovat. A to je to vítězství. Jo? Vy ty lidi nebudete znát, nikdy se s nima nepotkáte, ale oni přesto budou. Já vám naprosto rozumím, my to tak děláme. Problém je v tom, že no, já oni... Já myslím, že moc ne právě. Že neděláme. Je to takový jenom, že si spíš nějak tak jakoby tak někdy... notujete, jak je to špatný. Tak si vy tam chybí trošku. Dobře, tak někdy musíte zavolat víc a trochu to víc formulovat a dát přímo návod. Já vám klidně dám celý pořad prostor na to. No úplně... Já jsem vám ho dal. V podstatě prostě akce idiot. Stašovíkovská tradice. Já to potřebuji vysvětlit. Já jsem hloupej, přesně mi to definujete a takhle prostě opravdu jako to malý dítě ve škole. Víte, toto, když začnete dělat, tak oni to využijou okamžitě a udělají z vás opravdu idioty. Ano, opravdu z vás udělají idioty. Jde o to, že ty lidi jim to uvěří, že idioti jsme my v tu chvíli. Ale oni jim to uvěří. No ne, to zase nemá váhu. Oni jim to uvěří zase jenom idioti. No a těch je 95%, řekněme, takových no, lidí, kteří to ještě nechápou. Ale, no ale a... proto přece jako nebudete, jak bych to řekl, protože nějakých, já si taky myslím, že 90% lidí jsou v podstatě geneticky takový nějaký šedivý průměr a nemají nic zájem a žijou jako stádo nějakých antilop a když něco, tak radši zdrhnou. Ale kvůli tomu jako nemá smysl, nebo proč se mám stát, budu tomu antilopou, že ti ostatní jsou. Já vám rozumím, jenom si pořád myslím, že nejenom my, ale i Milan a všichni prostě ostatní to tímto způsobem víceméně dělají, ano? Takže... No, u pana Vidla to bych neměl moc námitek, já si šifru občas přečtu, aspoň na tom netu, tak jenom tam aspoň nakopli, to je v pořádku, on to má dobře zargumentovaný a zazdrojovaný, to je ono. Mm-hmm. Jo, ale myslím si, že tohle chybí tomu. No a od toho tu máme právě hosty. Prostě toho Vítka tam máte. Ten tohle přesně umí v podstatě, jsem si všiml. No vidíte a přitom, jak to dopadlo s Vítkem, že jo? Ano, on to umí velmi dobře. Já říkám, on v tomto směru je naprosto geniální a nejlepší snad ze všech. Ten by se nemusel stydět v jakýmkoliv médiu vystupovat, jo? Protože tento má opravdu... Mimochodem dneska tam měl pana Jakla, který je dneska v té televizní radě, nebo jak je to, nebo v ČTKčku, nebo co v té, ten dneska tam měl velice pěkný rozhovor, tam byl před tímto pořadem, to tam bylo, úplně perfektní rozhovor s ním, takže poslechněte si to. No jo, ale co je to platný, když ty ohlasy na to prostě nejsou? Ale víte co, ono těch ohlasů, ti lidi, kteří nějak samostatně uvažují, nejsou z těch, a to mám taky moc krát vyzkoušený, kteří někam volají a píšou. Já v podstatě bych nejradši taky nikam nevolal. Protože přijde jako, že v podstatě vždycky jako 90% toho času nějak to ožvejkáváme, než člověk najde ty správné slova a než si ten termín jako ujasníte. Ale oni fakt ti lidi, co nejvíc přemýšlí, tak o nich nevíte. Jo, on je to třeba někde bydlí přes ulici a vy se to nedovíte možná do smrti,
ale až nějaký pruser opravdu nastane a něco se začne bořit, a to je to, co nás čeká, ten systém se musí zbořit, to je prostě fyzikální zákon. Ano, přesně. Jo, jako tady s tímhle ekonomickým uvažováním, sociálním, morálním a tak dále, tak to je nepochybnitelný. Prostě tady se jenom čeká, jak a kdy se to stane a za jak dlouho. Jo, to je jediná otázka, ale jako, že by to nenastalo, prostě není možné. A v dějinách je proto řada zase jako dějinných událostí, které tohle potvrzují, a mnohokrát už se to stalo. Jo, takže tam prostě není nutno jako pořád čekat na ty ohlasy a to. Vy se jich třeba nikdy nedožijete a potom za 30 let to někdo najde zeme a postaví na tom třeba celou novou stranu nebo nějaké hnutí nebo něco takového. Jo, prostě zase ten Gandhi, on taky jako nevěděl a v podstatě jako by nic nedělal. To z něco řekl, dával správné otázky, žádný extra boj. No a jo, prostě tisíckrát nic umořilo velikého obra. Já vám naprosto rozumím, tak. Myslím si, že to tak děláme, ale dobře, v pořádku, dobře, tak fajn. Nechám toho, je to na vás, ten pořád. Dejte se pěkně, zatím na schvál. Dobře, určitě na to budou naši dva hosté reagovat, a to v pořadí, že nejdřív Milan, že jo, Milane, prosím tě, tak jak to vidíš ty, já pochopil si úplně, co pán tím chtěl říci? Nevím, jestli úplně, ale jako snažil jsem se, myslím, že jakoby tu ten message nebo tu podstatu, ano. Ono, ten problém, nebo jestli prostě problém, možná ta realita podle mě je taková, že je to takové trošku z obou stran, jako to, co dělá vlastně ten mainstream, jak dělá vlastně idioty z nás, pak to, co děláme my, že se snažíme vlastně poukazovat na nějaké ty věci nebo dávat jakoby jiné informace, každý to dělá jako my nějakým svým způsobem, takže je to takové to přesvědčování přesvědčených, že vlastně já píšu nějaký články a to ty lidi, kteří si je čtou, tak už jsou vlastně v té fázi, že se stali věřit tomu mainstreamu, jakoby mají nějaké zkušenosti s tím a to, takže ty tomu jakoby věří, ale když si to prostě přečte ten člověk, který tomu nevěří, tak tam jsou jakoby dva tábory. To jsou ty zaťatí nebo ti, co se bojí, a ty dostanou vlastně od nějakého pana Halíka nebo PH ten návod nebo od nezávislého fondu, a to se mi často stane, že oni, aniž by si to jakoby přečetli nebo aniž by vůbec jako byli schopní ten text pochopit, tak řeknou jako, a vy jste na nějakým seznamu, to ani číst nebudu, nebo to je blbost. Jakoby potřebují vlastně někoho, potřebují tu většinu, potřebují jakoby toho silnějšího, který jim jako dovolí schválí to, co si jakoby můžou myslet. A tam oni se jakoby Milane, takový ten systém té charty, co byl dřív, že jo? Neštěte to, protože to jsou stejně pitomosti, tady to podepište a hotovo. A takhle se to dneska děje, akorát z druhé strany. To je ten jeden tábor. Ale ano. Pak, a tam si myslím, že to má smysl, a to jsou vlastně ti lidi, kteří jsou otevření, jakoby mají otevřenou mysl, a jenom třeba se jako nedostali k tomu, nebo tolik o tom jakoby nepřemýšleli, nebo vlastně tuší, že je něco špatně, ale jako nejsou si jistí, nebo jako dalo by se s nimi pracovat. Tak asi, že to takový ty čerstvě jakoby probuzený, dalo by se říct, který čerstvě odevřeli oči. A takový ty normální lidi, který jakoby třeba se tolik o ty věci jakoby nezajímali, ale nejsou jako nějak začatí, jako jsou prostě jenom by rádi dostali nějaké třeba kvalitní informace a jenom jako prostě přichází teprve jejich čas. Tak tam si myslím, že to má smysl, a myslím si, že ta cesta je taková, že jakoby ty alternativní lidé nebudou taky takový až někdy fanatičtí, nebo nebudou jako s těmi zdroji zacházet tak jakoby velkoryse, že si prostě jako napíšou, co je napadne, a jakoby všechno to hned jakoby černobíle vždycky jako zhodnotí a sepsujou, že oni pak můžou odradit tím ty lidi, že si, když je to příliš agresivní, nebo když vlastně se jenom dělá z druhé strany to, co dělá ten mainstream, tak to dělají pak ty alternativci, jak oni si můžou říct, to jsou taky blázni, nebo to se mi taky nelíbí. Takže jako já si myslím, že to chce
najít nějaký způsob, a to by měl být úkol vlastně pro ta svobodná média nezávislá, jak více oslovit jakoby ty masy, prostě jak se stát jakoby nějakým novým mainstreamem tím, že prostě to budou dělat zajímavě, atraktivně a myslím si hlavně nenásilně, neagresivně, s nějakým jakoby vtipem nebo nadhledem, protože spousta lidí jako nereaguje dobře na to, když se jim něco tlačí jakoby do hlav, když je to takým tím tónem a my vám teď řekneme jakoby to, co jste nevěděli a tu pravdu, jako oni si že mají takovou jako averzi vůči tomu. Takže jde to i o té formě, jako jak to udělat. Ale nejsem si jistý zase, jak říkal ten posluchač, když já budu to jakoby rozkrývat, to je jedna věc, já tomu rozumím, jako je to dobrý způsob. Znamená, budu to nějak jakoby rozkrývat, co dělají oni, kdo to platí, což se občas jako snažím, ale mohl bych to třeba dělat líp a víc. Ale jako otázka, jestli jako tím oslovím jako ještě jiný lidi, než ty, co už to vědí. To myslím, no, že je taková... Právě, to je to, o čem jsem mluvil. A on říká, že se toho nikdy třeba nedočkáme, ale přesto, že to funguje. Něco na tom asi bude, jo? No to je pravda, protože takhle, já to nemůžu dělat proto, jako já to prostě nebudu, ta primární motivace moje nebude, že to budu dělat proto, že tím jako změním systém nebo svět. To jsem si myslel, když mi bylo 20, když jsem začínal tenkrát v Lidovkách a já jsem vlastně odkryl takovou jako velkou kauzu, 2 roky jsem na tom třeba pracoval a o tom, jak jsou zaměstnávání jakoby cizinci v těch českých továrnách, jaký jsou vlastně úplatky za víza a to všechno. A teď to jsem ještě mohl si být slavný jako Kuciak. Ach, to bych sem netahal, ale že jsem jakoby to odkryl a myslel jsem si, že se něco změní, jakože, víš, jakože teď se to zveřejní, že se to jako nevědělo a teď se něco stane, ale on se to samozřejmě všechno vědělo, protože to se dělalo, jako to byl biznis a to, tak ale nemůže být nikdy ta primární motivace jako dělat to proto, že nebo myslet si, že něco změníme, ale prostě dělat to proto, že je to třeba, nebo že to tak cítím, tak to udělám tak, jak nejlíp umím a hold, jako to, co se stane nebo nestane, to už není moje věc. Nějaká motivace tam ale samozřejmě být musí, že jo. A úplně v klidku, já říkám, já si myslím, že tímto způsobem, jak to děláme my, že pomáháme té změně. Nemyslím si, že to dokážeme, samozřejmě my, ale že tak pomáháme, ano, že tomu pomáháme. Měli bychom to dělat možná líp ještě. Nejsme žádný profici, nejsme nikým placený, jako jsou oni, takže v tu chvilku jedno, bohužel. Můžeme se pracovat a snažíme se, co umíme. Já vezmu ještě další telefon, než dám slovo ještě Honzo tobě. Takže jste přímo ve vysílání, můžete mluvit, prosím. Dobrý večer, tady volá Julek Stachová. Hezký večer. Já jsem původně vůbec nechtěl volat, ale musím reagovat na toho předcházejícího volajícího. A musím vás tí jakoby zdánlivý při obě strany pochválit a říct, že mám vyzkoušený, že opravdu to funguje a něco funguje. A mám pro vás jednu dobrou a jednu špatnou zprávu. Tak nejdřív tu špatnou. Ta špatná je v podstatě dobrá a proto ji řeknu nakonec. Jo. Takže dobrá zpráva. Já jezdím velice často služebně do Prahy a poslouchám tam, řekl bych ze studijních důvodů, štavavou vysílačku Český rozhlas Plus. Jednak protože mi tam nic jiného nehraje kvůli dopravním zácpám. A oni samozřejmě, jednak protože to mají nařízený zákonem a taky, aby vypadali hezky, tak tam dělají občas interaktivní pořady. A v těch interaktivních pořadech se čím dál tím častěji děje, přestože jsou to pořady většinou na nepolitický témata, podotýkám, jo, tak se tam čím dál tím častěji děje, že tam volají lidi, který se snaží toho redaktora nebo tu redaktorku dotlačit k nějakým úplně netem dovoleným názorům. Jo. A ten Český rozhlas je naprosto nekompromisně okamžitě vypíná. Samozřejmě. No a to i v půl věty prostě redaktorka řekne, helejte, to o tom to není téma. A to my tady nebudeme řešit a to bychom někam tohle a baba a típ, jo. A normálně típou prostě během zlomku vteřiny. Samozřejmě. A děje se to čím dál tím častěji, z čehož logicky usuzuju, že ta
vzdělanost prostě a znalost situace u těch lidí roste, jo. Jednoznačně roste a v tom rozhlase jsou z toho zoufalí, protože nevědějí, protože když zrušejí tu interakci, tak to bude jako trapný, že jo. Taky by to vypadalo blbě, jo. Takže vlastně... Takže no, jasně. A to jsem vlastně chtěl říct, to je vlastně ta špatná zpráva, že sice špatně, že oni to teda vytípávají, ale já si myslím, že to je zpráva dobrá, protože čím dál tím víc lidí, kteří to poslouchá třeba jenom kvůli ten dopravním informacím, jo, tak jim to asi bude docházet, že jo, proč tě furt ty lidi vytípávají čím dál tím častěji. Ano. To vlastně, a to je vlastně jenom to, všechno, co jsem k tomu chtěl dodat. A ty to dobrá, ty tady Arize dobrá? Ta už právě byla řečeno. Ona ta špatná se jeví jako dobrá, že jo? Je, tak, je to tak. A ta dobrá je, že tam volá čím dál víc lidí. Je takhle, aha. Ano, tak dobře. Julko, děkujeme. Ta špatná právě vypadá zdánlivě, že to vypíná, ale já si myslím, že čím víc to budou típat ty lidi, tak tím víc se právě nad tím budou další a další lidi zamýšlet, jako co se to děje. Že? Pokud budou patřit do té kategorie těch čerstvě probuzených minimálně. Přesně, ne? Tak. Jo? Pokud budou takový ty zabředlí, tak tyto ze zásady prostě poslouchat vůbec nebudou a jsou rádi, že to takto je, protože to není k tématu. No ale ono je právě výhoda, že to Rádio Plus tam musí poslouchat hodně Pražáků, protože bez toho zůstávají vysel v dopravních zácpách a jinou informace nemají. Dobře. Tak děkujeme moc, Julku, nashledanou, ahoj. Tak nashledanou, dobrou noc a krásný pořad, vám děkuji za krásný pořad. Díky moc taky, nashledanou, ahoj. Tak, Honzo, tak ještě ty a potom ještě Honzo. Ještě Milan, ať mu netrháme nic. Já jsem žvanil dost dlouho, mluvky Honzo. Já si taky myslím, že náš posluchač má pravdu v tom, že jakmile se v nějakém rádiu začne takhle drsně cenzurovat, protože vytípání není jiného než cenzura, protože když posluchač třeba nemůže zvolit téma nebo položit otázku, no tak to je jasný, že už jde o moc a nikoli o pravdu a moc mít pravdu. To je dost důležitý, to si neustále uvědomovat. A to my nikdy neděláme, pokud na nás někdo neútočí jakoby osobně, že jo, to nemáme rádi, to je hloupost. Když nám jenom někdo nedává, jsme blbci a blbci, a když se zeptáme, proč jsme blbci, tak oni nám řeknou, že jsme blbci. Ano. Tak to je takzvaná rekurence, rekurentní jakoby pochod a ten nikam nevede, to nemá žádný přínos, tak to asi opravdu... Když dodají konkrétní... Tak, ale jakmile jsou to konkrétní témata nebo konkrétní otázky, tak my ty lidi nikdy umlčujeme. Možná, že jim někdy nepatřičně skáčeme do řeči, za což se teda omlouváme, ale protože jsme do toho takový jako žaví, ale to není dobře, ale v tom se můžeme zlepšit určitě, že jako necháme ty naše posluchače... Hlavně je cený, když posluchači položí otázku, to je jako úžasný, ale když ta otázka promyšlená, tak je to vůbec bezvadný. Jako. Samozřejmě i nějaký ten názor, ale ten formát toho pořadu není nafukovatelný do nekonečna, tak je potřeba jakoby vodit slova. Tak každopádně ty vstupy od těch posluchačů a diváků jsou fantastický, když to není nic osobního, tak to je paráda. A jestliže ČR Plus, vydípává už jenom otázky nebo témata, tak tím se nesmírně kompromituje v očích myslících lidí. A já si neustále myslím, že myslících lidí je veliká spousta, že to není tak hrozný jako s těmi 99-95%. Ono je to trošku jinak. Ono, spousta inteligentních lidí je tak strašně zaměstnaná. Dělají, já nevím, vědu, techniku, medicínu, takový ty náročné obory, kdy se musí plně soustředit a věnovat tomu vlastně skoro celý svůj volný čas, že nemají čas jakoby se zajímat o tyto věci politické a říkají si to, ať dělají jiní, my jsme ty odborníci nebo prostě takový ty lidi, kteří dělají tu reálnou práci, která je potřeba, ale ono k tomu, i to lidé k tomu dospějí, protože si řeknou sakra, co se to děje, když já už z toho rádia nebo si televize slyším samý hámoty, to jsou tak neuvěřitelné blbosti, že se o to budu muset asi trochu zajímat a budu muset malinko asi povolit v té práci svojí, kterou dělám třeba celý život a začnu se o to zajímat. A to jsou ty probuzení.
A ty jsou velice inteligentní, to jsou lidi, kteří mají veliké znalosti životní, mají vzdělání, mají zkušenosti životní a pak najednou si řeknou, sakra, toto je tak rozporuplané, že se nedá nic dělat, začnou čerpat i z jiných pramenů. A to je ten okamžik, který já strašně chválím, že nebudu poslouchat jenom televizi a rádio mainstreamový, ale budu sledovat i ostatní jakoby, zdroje a začnu dělat ty průsečíky tý věrohodnosti a nemůže to, tohle nemůže zklamat, tato metoda pro ty myslící lidi. Jo? Protože opravdu, jak říkám, jak to dělá Milan, on vždycky zkoumá ty informace z více pramenů, to je naprosto profesionální novinařina, takhle to má být. Nebo spíš, nebo z více úhlu pohledu aspoň. Tak, i tak, no, i to je samozřejmě dobře, jo. To je naprostý základ a hlavně se vyhnout tomu oficiálnímu úhlu pohledu, jo? Protože ten je většinou nejvíc zkreslující, Milane. Je to tak, jo? No, takhle. Ne, jo, bývá to tak, ale tam hlavně jakoby smysl toho je, nebo jako není to třeba tak často dělat v našem případě, protože prostě my jenom vyplňujeme, nebo respektive já nebudu dělat to, co vlastně dělají oni, ale jako supluju to, co nedělají. To znamená, když někdo říká například, že se na to někdy dívám jenom z jednoho úhlu, tak říkám, protože vlastně ten druhý úhel jakoby popsala všechna ta mainstreamová ano. média, tak já tam ano, vlastně ano. dávám jakoby ty informace, které nezazněly a měly zaznít. Tím to vyvažuješ. Ano, to, co měli udělat, tím to vyvažuješ, ano. No, nebo hledám jakoby to, co je mezi řádky, nebo hledám tu věc, jako která je zatím, která třeba nebyla řečena, ale nechám to za každou cenu, ale dělám to proto, protože mě zajímá, jak je to doopravdy. Jo, a to je jedna věc. A ta druhá věc, ještě bych reagoval na Honzu, že a taky na předchozího volajícího, že tam je, si myslím, přímá úměra. Že vlastně čím oni víc tlačí na pilu a čím je ta demagogie a propaganda jako hloupější, tak tím víc lidí samozřejmě jako přechází na tu stranu, že se říkají to přece jako to už je moc, jakože vlastně čím hůř to oni dělají, tím lépe pro lidi, protože si to uvědomují. Ano. A to bychom tu ani nemuseli bejt, protože oni by to udělali úplně sami. Ale my jsme tu proto, aby měli proti komu, aby to vůbec začali dělat toto, aby čím dál těmi stlačili na pilu, že jo. A to oni dělají. A zaměřují se. Ano. A zaměřují se skutečně na ty, kteří podle mě to dělají nejlépe, tak na ty se zaměřují. A proto tu především teda jsme. Aby se zaměřili na nás, klidně my to sneseme, že jo, my nejsme žádný profící, my nám to nevadí, když se na nás zaměří. Naopak je vidět, že to děláme dobře svým způsobem. No tak jo, pánové, jestli ještě co chceš, Honzo, k tomu říct, si máme totiž 23 hodin. Na závěr. Já to právě vidím tady na displeji svého komputeru, takže já rozhodně nechci přesahovat ten formát pořadu, protože kázeň je věc, která je mi vlastní. Já to nekážu, samozřejmě můžeme lehce přetáhnout. Teď už další pořady v tom hlavním vysílací čase nejsou, toto je poslední, takže v tom případě... Dobře, tak já ještě jednu malinkou věc ano, mám. Ano. Myslím si, že když mainstream pustí informaci, která je úplně jakoby v nezájmu toho mainstreamu, protože on jako v pořád tlačí s tím směrem, že jo, a najednou se tam objeví, vyskočí občas informace, které jsou úplně jakoby proti bodlinám ježka, jo. Tak bych řekl, že to je docela dobrý potvrzení, že ty informace, které už jsme sehnali z jiných pramenů, tak najednou přizná už i ten mainstream. Tak to už je uklidňující. Ano, to už je hotovka. Tam už se to už někde tak strašně provalilo, že už to ani nemůžou zapoukat. Tam už je to teda opravdu pravda teda v tu chvíli. V této souvislosti mě se nejvíc líbilo, když vlastně 10 let nebo celou tu dobu, co jsem se o to zajímal, tak psali, že Bilderberg neexistuje, ano. Nebo že vlastně, že to všechno konspirační teorie a pak, protože už bylo hodně těch, kteří vlastně to odhalovali, jako Alex Jones nebo Jim Mars a ti už tam jako jezdili
a to, a teď už to bylo tak jako neudržitelné, že vlastně Bilderberg si založil oficiální webové stránky a začal jako informovat o tom, kdy a kde to je a jako ano. To, a samozřejmě pak to zlehčují, že tam jsou jenom jako teda ty přednášky a že to je jako normální, když tam jede prostě vrcholný politik a bankéř a šéfové firem a tak dále, ale jako by líbil se mi ten posun z toho, co jako neexistoval, co byla konspirační teorie, tak se stala jako taková jako, takový jako diskuzní kroužek a už je to v pohodě. Už to teda aspoň přiznali, že to existuje. Ano. Přesně tak, to je ono. Tohle se mě namyslí. Přesně toto se mě namyslí. No tak výborně, pánové. Dvě hodinky utekly jako voda zase opět s vámi. Já se moc těším zase za 14 dní, abychom zase probrali. Dnes jsme se té liště České televize moc nevěnovali, já jsem tak průběžně sledoval. Ono tam nebylo nic moc, co by se nechalo, a nevadilo to samozřejmě, to je v pořádku. Přesto jsme upozornili opět na to, co tady neustále vymýšlí, co s námi tady se snaží dělat za hry a tanečky. Děkuju moc, pánové. Ta lišta, že možná, že se nám nějak od začátku jako nedařilo se jí věnovat, že se nám to už možná nikdy nepodaří. Mně to připadá, jako kdyby to věděli, kdyby to sledovali a zrovna tu chvilku tam, protože když to člověk sleduje během dne nebo tak, jo, tak to jsou tam takový věci, které opravdu tam by člověk řekl, no tak tadyhle k tomu by se nechalo povídat 2 hodiny, jo. No a začne pořád a začnou tam takové věci, které jsou najednou úplně jiný a které by se nechalo s tím i souhlasit, nebo hodně o sportu, o počasí a podobně. Takže nevím, no. Nevím, no a počasí to je 50 na 50, tam 50. Jsou nejpravdější. Ano, tam není co řešit, ano. Tak jo, pánové, děkuju moc, mějte se krásně, dobrou noc, ahoj Milane. Ahoj, ano. Dobrou noc. Tak, ahoj Honzo, já moc děkuju. Ahoj Pavle a Milane, dobrou noc posluchačům a divákům.